Než začneme, tak bych chtěl poděkovat reklamním partnerům podcastu, kterými jsou trailová a horská speciálka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách, a sportovní sluchátka Aftershocks, které využívají technologii Bone Conduction. Můžete si tak vychutnat poslech hudby nebo podcastu a zároveň plně vnímáte okolní zvuky. Sluchátka Aftershocks koupíte na www.runsport.cz. Tak jo, takže já vás vítám u dalšího dílu podcastu Makej vole, do kterého jsem si dneska potkal Vítka Kněžínka, který ho určitě spousta lidí zná. A pro ty, co ho neznají, tak ještě než ho představím, tak představím partnery podcastu, kterými jsou prodejna Runsport.cz, ve které sedíme, což je běžecká speciálka, která se specializuje na běh a pohyb v horách. A potom to jsou sluchátka Aftershocks, který, jak asi už možná víte z minulých dílů, nehrajou do uší, ale hrajou nebo přenášejí zvuk přes lícní kosti. To znamená, můžete s nima běhat, jezdit na kole a zároveň poslouchat hudbu a zároveň slyšíte okolní zvuk. Každý, kdo si to dal poprvé na hlavu, tak řekl, že to je zázrak. Řekl jsem to i já. Tak. Takže víte, Kněžínek, mám zde napsaný, že jsi 7 let dělal v TriExpertu. Je to tak. K tomu pak ještě něco řeknu. Provozuješ web Botárna. Je to tak. Pro který se dá říct, provozoval. No, pro který jsi napsal, někde jsem četl přes 500 článků. Ne, tak úplně napsal jsem přes 500 článků, ale na Botárně jich vyšlo tak 5. Mhm, dobře. Mohl jsi říct, že 600, že jsem se splet, znělo by to líp. A v současné době děláš ve firmě Vavris, kde šéfuješ značce Innovate v rámci Česka a Slovenska. To souhlasí. Tak, to souhlasí. A já se vrátím k tomu TriExpertu. Víš, kdy my jsme se poprvé potkali? Nemám tušení. Já jsem, když jsem začínal běhat někdy, myslím si, že to byl třeba rok 2013 nebo něco takového, tak jsem samozřejmě zjišťoval všechno o botách. Že? Začneš běhat, tak jako narazíš na Kiliana, narazíš na Tara Humary, narazíš na Nike, prostě narazíš na kde co a teďka jako zjišťuješ. Jo? A já jsem tenkrát v sobotu někde jsem jel na Sportlife, myslím, že, a stavil jsem se dopoledne do TriExpertu a díval jsem se na boty a zrovna v tu dobu byl skvělej Anton Krupička, který běhal v New Balancech, myslím, že. To je desítky, no. Tak. A já jsem se na ně ptal a teď mě strašně zjebal. Jo, to zní, já si že bych pamatuju, to mohl být já. Že jo, já si je pamatuju úplně hodně. Vím, že jsi tě strašně zjebal. Protože já jsem se na to ptal a ty jsi něco řekl, že to je prostě na hovno. A já jsem si dovolil říct, ale ten Anton jako v tom vyhrál ten Leadville a tak dál. A ty jsi mě řekl, no ale taky má prostě únavovou zlomeninu zánartních kůstek. Ne? A já, aha, ty jo. A pak jsem se teda bál už úplně zeptat. Ale takže, víš, takže pak jsem šel pryč. Že 2 roky před tebou jsem takhle v tom TriExpertu byl já. A ptal jsem se na úplně ty stejné boty. To je dobrý, no. Než jsem tam začal pracovat, no. Taky jsem se tam byl podívat na MT-10 kvůli to novým Krupičkovi. A koupil jsi si je? Ne. Nikdy jsem je neměl. Ani já. Já jsem si pak koupil Nike, myslím, že někdy. Já jsem začínal na Mizunech. Já jsem začínal na Nikech, protože byly limetkový. To se mi hrozně líbilo. A tenkrát byla, já vím, že nemáš tu budu brát. A tenkrát byla taková ta řada těch závodních Nike, co byly ty svítivě žlutý limetkový. To bylo 2012 k Londýnu, vlastně Američani to měli jako podiovou botu. Jo. Ty byly dobrý, jo. Tak to bylo naše první setkání. Tak, ještě zde mám, a to jsem ti při naší přípravě neřekl, že aby jsme trošku trefili srdce faninek Trajranu, tak bychom měli říct, že se ti narodilo Mimi. A mně se narodilo asi 3 dny po vašem, že jo? Nebo no, tak kolikátýho? 26. Jo, mi 28, jasně, no. Takže 2 dny po sobě. Prohrál jste, no. Takže mě by hrozně zajímalo, jak jako to skloubil, to Mimčo. Protože no. Já strašně držu, to já úplně bojuju. Já jsem přestal běhat, jezdit na kole. Já teda musím zaklepat, že já teda nedržu tolik, ale je to daný tím, že i Leontinka, i Natálka jsou holky úplně maximálně zlatý. Jednak Leontinka je jako zlatý děcko, že si myslím, že je relativně hodná, dobře spí a celkově je taková dost bezúdržbová. A na ty to z ní zvládá úplně levou zadní. Bezúdržbová? Vím, o čem mluvíš. Takže hlavně já jsem toho nikdy nenatrénoval zas tak moc, takže ty svoje 4 hodiny týdně tam prostě najdu i teďka. Myslím, že řekneš denně.
Ne, vůbec, tak já jsem nikdy nejel úplně nějaký velký objem, takže jako musím zatím zaklepat, je mně jasný, že čekají trošku náročnější časy v tomhle směru, na který se ale těším, až to mimče začne trošičku víc interagovat a můžeš s ním začít ten čas trávit venku, vůbec mě to nějak nedrásá, protože už mám svoje odzávoděno, nemám nějaký moc ambice, že bych si potřeboval ještě zaběhnout tohle, tamhle to, takže teďka prostě nový výzvy, ale minimálně v tuhle chvíli jako trénuju nebo sportuju minimálně stejně tak, jak před mimčem, takže jako zatím si nemám na co stěžovat, ale je to teda prostě daný tím, že holky jsou prostě naprosto skvělý. To máš dobrý, jako nám Emča trošku řádí teda. Mám pocit, Háňa ji uspává třeba 2 hodiny večer. Tak to já třeba jako taky, nebo Natálka, prostě hodinu, hoďku a půl na rukách, ale je to tak ten večer, jo, že přes ten den prostě to funguje fakt zatím docela pěkně. No, takže už pasete koníčky, jo? Člověče, teďka je kolik, 10 dnů zhruba do 3. měsíce a začala se otáčet na břicho. Fakt? To je jako masakr. Já jsem se schválně díval samozřejmě na nejlepší zdroj informací na nějaké emivino.cz, kde byla nějaká maminkovská anketa, kde se ty děcka začínají přetáčet, tak průměrná odpověď byla 5., 6. měsíc, tak ano. Se trochu děsím toho, co přijde za půl roku a za rok. Jo. Jako, to je hodně rychlý. Uvidíme, no. No, nám se trošku přetáčí jako na bok, ale na břichu teda ještě ne. Ale z břicha na záda se teda otočí už. To už hodí nohu. Jo, to prejde až další 3 měsíce potom, co se bude přetáčet na břicho. Tak nám hodí nohu a otočí se. No. A to otázka, jestli to je dobře nebo ne. Uvidíme. No a běháš s kočárem? Ne, vůbec. Ani jsem to neměl v plánu. Máme teda kočár, který to nějakým způsobem umožňuje. Ale já ani nemám moc kde, protože v Ostravě, kde bydlíme, tak jako ty podmínky na sportování jsou tam poměrně fajn, že jsme v podstatě poslední dům na kraj Poruby. A do lesa je to kilák, je tam relativně... Ale po uhlí to dost drncá, takže... To je úplně na druhou stranu. Ale není tam žádná úplně taková ta jako echt cyklostezka, že bys měl 4 kiláky, jenom hladký asfalt někde tam a zpátky. To tam úplně není, takže ty moje obvyklý běžecký okruhy nejsou úplně kočár friendly, ale hlavně mně to přijde neúplně ideální, to fakt radši se prostě znat i vystřídáme, že půjdu na kratší, intenzivnější trénink bez toho kočáru na nějakou kvalitu. A pak zase na ty sedne na kolo nebo se jde proběhnout sama a já Lentinu pohlídám. Je fakt, že ty jsi nikdy nenabíhal žádný objemy. Ale já jsem teďka... Co jsem tě sledoval na Stravě, tak to bylo vždycky do práce 3.20 a zpátky 3.25. Já razím jako quantity over quality, takže tu efektivitu výkonu vůči investovanému času v tréninku mám poměrně solidní. Jako některé časy, na které jsem hrdej, tak jsem fakt zvládal s tím, že pro mě 50 kiláků týdně naběhaných je relativně strop, ale zase na druhou stranu jsem to vždycky kombinoval jako více do různých sportů, ale těch třeba 5-6 hodin týdně pro mě fakt je strop, takže není to úplně o tom, že bych týdně trávil 15 hodin tréninkem. Ale viděl jsem, že jezdíš po sjezdovce s kočárem. Jo. Jo. To jsme byli na návštěvě. Říkal jsem si, jak je možný, že to mimčo nevypadlo. No, taky nám to nebylo chvíle, mám úplně jistý, no, ale tak. Terénní kočár je potřeba vyzkoušet. Tak, a to byl krásný oslý mustek, protože já i Vítek máme kočár ze sport obchodu, prosím vás. Sedíme sice v Ransportu, ale kočár máme ze sport obchodu. Máme Thule Urban Glide 2. A kdo budete chtít, já na něj mám, prosím vás, slevový kód na 10%. Děkuju. Jdeme dál. Mě pošleš provize. Tak. Ještě jsem zde vygoogloval, že si někde o sobě napsal, spletitými cestami osudu jsem se skrze nejrůznější odvětví prokousal až k běhu. Jo. Takže? Hrál šachy nebo? Šachy jsem nehrál, hrál jsem basket. Já jsem taky hrál basket. No, pak se ukázalo, že fakt nevyrostu, že budu mít těch 170 cm, tak basket jako nebyl úplně perspektivní sport. A mě teda běhání vždycky bavilo, ale nikdy mi nešlo. Že tím, že neběhám někdy úplně špatně, tak si spousta lidí myslelo i tím, jak sám jsi to říkal, že já prostě moc netrénuju, takže jsem nějaký úplně šílený talent. Ale to není tak úplně pravda, protože ještě ve třetíku na gimplu, kdy jsme chodili na přespoláky, tak já jsem pravidelně končil v poslední třetině a nikdy jsem rozhodně nebyl takový ten, kdo kam přijde, tam vyhraje. A nějak líp jsem začal běhat až tak v 18-19, kdy jsem si říkal, jo, tak teď jdu fakt běhat, protože chci jít běhat a nebylo to jenom takový to nutný zlo, nebo myslím, doplněk. Že kdy ti začal užít autobus, tak po Hřimově těch autobusů moc nejezdí. Takže jako já jsem nikdy nebyl nějak v tom talentovaný, byť mě to bavilo a pak vlastně s přechodem maturita byl takový ten první impuls, že víc mě vždycky bavilo kolo, nebyl na to čas, nebo jsem si říkal, že na to není čas, nebo to nebyla výmluva.
A začal jsem chodit běhat, protože tam za půl hoďky, za tři čtvrtě jsi schopný jako zničit se dostatečně na to, abys to měl dobrý dojem, že vytahovat kolo na 40 minut, to asi nemá úplně smysl. A zhruba od toho roku 2010, spíš 2011, jako je ten běh ta primární disciplína, i když teda já nejsem a nikdy jsem nebyl nějaký úplně jako echt běžec v tom smyslu nabíhání kvanta kilometrů a preference jenom na ten běh. Pro mě to vždycky bylo o tom, aby mě ten sport bavil, takže já mám vždycky jako období, že třeba 2-3 měsíce fakt jako běhám nějak plus minus systematicky, pak mě to přestane bavit, začnu jezdit na bajku, do toho začnu jezdit na silnici, v zimě běžky, občas kialpy, prostě tak nějak různý ty sporty vždycky v takových jako vlnách, co zrovna mám náladu. Mm-hmm. Baví mě udržovat si tu kondici, fyzičku na nějaký, řekněme, vyšší úrovni, byť ne úplně top, takže ten pohyb tam nějaký být musí, ale ve výsledku, jestli podrtí člověk ten segment při běhu nebo na bajku, je mě asi jedno. Takže ty jsi nikdy jako třeba nezakous a netrénoval jsi na nějaký závod, že bys si řekl? Tak jako kdysi asi jo, ale tak tomu se asi nedá říkat nějak úplně trénink, a že bych někdy měl třeba dvouměsíční fakt jako echt blok, tak to jsem fakt nikdy neměl. Já jsem na to hrozně línej, to já o sobě velmi rád říkám, že jsem jako hrozně línej, tak... mm-hmm. Takže ne, no. Ok. Tak jo, skočíme teda na témata o botách. A já bych to teda vzal úplně od podlahy takzvaně. A mohl bys třeba ze začátku, nebo takhle, proč jsi tady? Já si myslím, že ty o botách a o běhání víš věci, které spousta lidí, nebo většina lidí neví. Vědí, že ty věci existují, ale neví, znají se v tom a tak dál. A jedná se to třeba toho tématu supinace, pronace, neutrální došlap. Jak to poznám? A jestli to má smysl řešit? A jestli to má smysl řešit v terénu? To je jako první téma. No, ono je to... Souvisí to s tím, že běh jako takovej pro spoustu lidí je triviální, přirozený pohyb. Že? Prostě každý umí běhat. No a to není tak úplně pravda, protože... Když se podívá, stačí si stoupnout na nějakou oblíbenou běžeckou stezku, tak jako během velmi krátké chvíle si člověk opravdu na vlastní oči přesvědčí o tom, že ne, každý umí běhat. Jenomže tam není takový to, že když chceš hrát hokej, tak se musíš naučit bruslit, protože když neumíš bruslit, tak se nehneš. U toho běhání tu nohu před nohu vždycky nějak dáš, ale ono je jako běhat a běhat. A pak ve výsledku to dopadá tak, že čím víc o tom začneš jako zjišťovat nebo schánět informace, učit se, tak zjistíš, že toho víš míň, než jsi myslel, a před tebou se otevírá úplně jako nekoneční obzory. No, jenže že... nevíš, jestli třeba neřešíš blbiny. Jo, potom už. To je otázka. To takový, no. Jako... Těch věcí je prostě hrozně moc. No, a běh, no. Byť se to nezdá, že přece je to něco naprosto přirozeného, jednoduchého, triviálního, tak má tolik jako zákonitostí, který, když to chceš všechno dělat tak nějak pořádně, tak bys měl aspoň trošku znát. A s tím samozřejmě souvisí pak i to vybavení. Vysprávě třeba ta supinace neutrál pronace, což je zjednodušeně řečeno pohyb kotníku, kdy supinace i pronace jako taková je přirozený chování toho chodidla při dopadu. A potenciální problém může být něco, čemu se říká nadměrná supinace nebo nadměrná pronace. A ten neutrální došlap přitom sobě spojuje všechny ty tři fáze. Protože každý člověk bez rozdílu pohlaví, věku, postavy, techniky, čehokoliv, tak dopadá na to chodidlo tak, že dopadá na vnější malíkovou hranu. Někdo dopadá trošičku víc, že opravdu vytáčí ty chodidla směrem ven, někdo dopadá víc na plochu, ale vždycky ten první kontakt je vedený buď teda v patě nebo v přední části přes tu malíkovou hranu. Takže supinačně. Pak došlápneš plnou vahou na celou plochu chodidla a tím, jak jdeš do odrazu, začneš to chodidlo zatěžovat víc a víc, tak se ho naklápíš maličko dovnitř a odrážíš se přes palec. A tady ta kolíbka, takový to jakoby měkký došlápnutí, je jeden z nejzásadnějších přirozených tlumicích mechanismů. Nejvíc je to poznat, když člověk běží na boso. V momentě, kdy pod tím chodidlem nemáš žádnou tlumicí pěnu, tak pod lidský tělo, jak se říká, bylo evolucí vyvinutý k běhu, to v podstatě geniální běžecký nástroj.
A právě... Byť to u některých nevypadá. Byť to u některých nevypadá vlivem životního stylu na 20. století nebo všemožných dalších věcí. Ale aby tohle to fungovalo, tak musíme přece nějak tlumit ty nárazy, protože jinak by to tělo to nezvládlo. No a jeden právě z těch nejdůležitějších mechanismů je tady ten došlap, kdy dochází právě skrz tu supinaci, neutrální pozici a pak lehkou pronaci k zhoupnutí a tím propružení toho dopadu. Takže všechny tady ty tři fáze do určitý míry jsou přirozený. A pak, jak říkám, existuje něco, čemu se říká nadměrná supinace a nadměrná pronace. Kdy spoustu lidí přijde do obchodu nebo na nějaké diskuze cokoliv a řekne, já mám nadměrnou supinaci, potřebuju supinační boty. A myslí si to z toho důvodu, že právě dopadají na to chodidlo přes ty malíkové hrany. A vůbec jim nedochází, že to je jako přirozená věc, kterou vůbec není potřeba řešit, už vůbec, nedej bože, nějakým způsobem ji korigovat. Co by byla nadměrná supinace, tak je, že bychom dopadli na tu malíkou hranu, zatížili to chodidlo a ono se pořád vyvyklávalo nebo vyklánělo směrem na ten malík. Mm-hmm. Já sám i po těch letech v té běžecké speciálce, kdy jsme dělali X diagnostik denně, viděl jsem hrozně moc běžců běžet na bosových botách. Nadměrnou supinaci, jestli jsem viděl jednou, dvakrát, z toho minimálně jednou to bylo na videu, a z toho bolej oči. To máte pocit, že ten člověk prostě fakt si zlomí kotník každým krokem. To je brutální. A je to totálně raritní záležitost. Takže pro drtivou většinu populace běžný smrtelníky něco jako nadměrná supinace to můžou okamžitě vyškrtnout z hlavy ze slovníku, protože nic takového neexistuje. A v podstatě s tím koresponduje i realita v běžeckých botách, kdy boty na nadměrnou supinaci nebo s kontrolou nadměrné supinace v podstatě neexistují. Mm-hmm. Trošičku bordel v tom dělají některé značky, protože aby vyšli vstříc těm lidem, kteří potřebují nutně boty na supinaci, tak prodávají neutrální boty, to znamená bez jakýhokoliv zásahu do té stability, bez kontroly té stability, tak je označují jako takzvaně neutrální až supinační. Jo, ale to je prostě blbost, nic jako supinační bota neexistuje. No, pak je ten druhý extrém a to je takzvaně nadměrná pronace. To už je relativně běžná záležitost, byť je jako kontroverzní, jestli je to dobře nebo špatně, strašně záleží. Nicméně, tam to probíhá tak, že dopadnu zase stejně z vnější hrany chodidla, zatížím to a při tom odvalu, to znamená odrazový fázi směrem na palec, tak se mě ty kotníky opravdu propadnou, jo? Že mám ty nohy hodně do X-a. A když tam tak noha, to chodidlo není a kotník dostatečně stabilní, tak ten pohyb už je právě jako takzvaně nadměrný, ta stabilita je nižší a může v určitých případech být fajn tu nohu trošičku nějakým způsobem stabilizovat. Prvním krokem by každopádně měla být zase práce třeba s technikou nebo s těma nohama, protože úplně první věc, která vyřeší 60% problémů, je, že neběhám s čapýma nohama jakoby vytočený špičky ven, ale mám je paralelně, znamená špičky ve směru pohybu, tak už jenom tady ta lehká změna pozice mi zvýší radikálně stabilitu toho chodidla. Že každý člověk, když bude běhat se špičkama jakoby od sebe do stromečku, tak bude ty kotníky tam tlačit. To tak prostě je, to je fyzika. Jo, když si tam zapřu tím palcem, dám ty nohy pěkně rovně, tak aniž bych musel řešit nějaký podpůrný prvky v té botě, tak přirozeným způsobem zvýším tu stabilitu. Nicméně občas někdo opravdu tu stabilitu má horší a i když běží takhle hezky paralelně s těma chodidlama, tak mu tam ta noha trošičku lítá. Tady je problém v tom, že neexistuje nic jako jasná definice nadměrné pronace. To je prostě strašně subjektivní. Dneska se to standardně zjišťuje tak, že přijdu do obchodu, kde mají nějaký běžecký pás, k tomu nějakou kameru nebo nějakou tlakovou desku, tam se chvilku proběhnu na boso, někdo to natočí, ukáže mi to na videu ve zpomaleném záběru a já tam na to zpomaleném záběru vidím, jak se mě to chodidlo vyklá nebo nevyklá. A je to o tom konkrétním prodavači nebo fyzioterapeutovi nebo kdo tam obsluhuje tu diagnostiku, aby mě řekl, jestli je to ještě OK nebo už není. Takže je to hodně o tom, jaký ten prodavač má zkušenosti, jak s tím dokáže pracovat. Zase je to, pokud je to dobrý prodavač, tak jak vidí ten kontext, celkově pohyb toho těla, jaký ten člověk má projev a tak. Není to prostě jenom o tom, že tam naklikám nějaký náhodný úhel mezi patou, kotníkem a kolenem a když mě vyjde 173,5 stupně a míň, tak jo, vy máte pronaci, tady máte pronační boty nazdar, tak to by to fungovat nemělo. Je to spíš o nějakém citu, o nějakých zkušenostech. Když bych si to chtěl zjistit doma, tak kolujou hodně fámy o tom, že to poznám třeba podle toho, jak mám obroušený boty. To je úplně totální blbost. To souvisí to s tím, co jsem říkal před chviličkou. Když dopadám na vnější hranu, tak tam je právě ten obrus. Takže většina lidí má ty boty obroušený zvenku a musel bych mít fakt brutální pronaci, abych je brousil i vevnitř. Ale že jo, vevnitř je to odrazová fáze, takže tam už
to broušení, to tření o ten povrch není, takže není důvod, aby se tam ta bota probrousila. Takže podle podrážek se to poznat nedá. Pokud to chci doma zjistit, tak poprosím někoho z rodiny, kámoše, ať vezme mobil, pustí si tam video ve zpomaleném záběru, položí ho na asfalt, já se proběhnu zády k té kameře směrem pryč od ní a on to nahraje. Ideálně buď teda je to zapřený nebo ze stativu, protože když se to hýbe, tak je tam prdpoznat. A já v tom zpomaleném záběru vidím, jak moc mi tam ten kotník lítá nebo nelítá. S tím, že když opravdu si říkám au, tyjo, ty nohy mi tam jdou hodně dovnitř, tak je to asi něco jako nadměrná pronace. Pak bych se teda mohl podívat, jestli mám rovně ty špičky, jestli mě nelítají kolena, jestli je to fakt v tom kotníku a pak to případně nějak řešit nějakou stabilizací. Ale zase tohle jsou takové berličky. Primární by vždycky měla být kompenzace na zpevnění svalů v tom chodidle, šlách. A jako práce s tím tělem. Jo. To je stejný důvod, proč jsou nejprodávanější prášky, že jo, na bolest. Protože přijdeš do lékárny, bolí mě hlava, tak si vezmeš paralé nebo ibáč a že se stejný den nevyspal, máš debilní životosprávu, to už jako řešit nebude. Takže řešit příčinu a ne důsledek. Přesně tak. Jo. Ta bota jako taková nikdy ti jako ten problém nevyřeší, ona ho může nějakým způsobem trošku kompenzovat. Na té silnici v podstatě buď ty boty jsou neutrální, nebo s kontrolou té pronace. Historicky se to dělalo tak, že se tam vkládal takový pevnější klínek pod vnitřní hranu kotníku. Ta bota nebyla nějak nakloněná, to by vám zničilo nohy. Je tam spíš jako vystuženější materiál ve stejné mohutnosti venku a vevnitř. Je to trochu blbý v tom, že když tu pronaci nemám nebo to tam nepotřebuju, tak mě to tam jako tlačí při tom dopadu a není to nic moc. Dneska už je to překonaná technologie nebo postup. Hodně se používají takový guide rails, se tomu říká vodicí linky, vodicí výstuhy, podkovy, kdy ta výstuha jde kolem dokola celého chodidla a ta bota už v tu chvíli jako neřeší, jestli dopadám ven, dovnitř nebo jakkoliv jinak. Ona jenom se stará o to, aby potom zatížení to chodidlo bylo v nějaký ideální pozici. A je to takový neinvazivní, protože i když jdu jakoby neutrálně, tak ty výstuhy jsou umístěny tak, že mě nějak nelimitují v tom přirozeném kroku. A když mám tu pronaci, tak vyosím ten tlak a tím se mě aktivuje ta výstuha. Je to docela fajn v tomhle tom. Přijde mně to jako smysluplný směr, který využívá těch modernějších poznatků, že tak, jak se ty boty dělaly 20 let zpátky a některé značky pořád v tom pokračují do dneška, tak už jako se dávno ví, že tudy cesta nevede. Abych to nějak ukončil, jsou extrémní případy, zvlášť u těžších běžců s nadváhou nebo s hodně špatnýma kotníkama, kdy ty stabilnější, říkejme, pronační boty můžou mít smysl, že mě trošku podrží. Zvlášť u takových těch hodně tlumených bot, typicky prostě modely od Hokaman One nebo podobných modelů, dneska ten maximalistický styl tlumení je hodně oblíbený napříč všema značkama, tak u těch bych si měl dát bacha, jo, zvlášť ty těžší běžci, když mám ty kotníky hodně rozlítaný v kombinaci 3-4 centiáky ultra měkký pěny, tak to může udělat trochu paseku. U lehčích běžců je to asi relativně jedno. Každopádně až tady na ty extrémní případy, tak neutrální botou nic neskazím. Tu pronační bych si měl vzít až v okamžiku, kdy opravdu vím, co dělám. Mám k tomu nějaký důvod, někdo mě k tomu navedl. Takže tak. Hele, a co se teda používá třeba na rozpoznání takové věci? To je pronace? No. No jak jsem říkal, tam máš v podstatě jsou dvě možné technologie. Buď je statický scan, to znamená standardně nějaká tlaková deska, tam si člověk na bosu stoupne, ono to snímá rozložení tlaku a tam můžeš vidět, že třeba ten tlak je víc soustředěný na tu vnitřní hranu. Takže to je naprd v tom, Mizuno to třeba takhle historicky dělalo, oni tuším tě nechali udělat ještě dřep, nebo tak, ale byl to pohyb úplně jiný než při běhání. Takže ta přenositelnost byla taková jako 50/50. A tak mě... na tom bylo spíš poznat, že máš třeba plochý nohy, no, ne? To taky, ale oni právě tím jako definovali i tu pronaci. Jo, skrz ten statický test. Ale to nikdy není ideální. Jediná rozumná forma, jak jakoby zjistit tu stabilitu toho chodidla, je opravdu vidět toho člověka běžet na boso. Takže říkám standardem v běžeckých speciálkách, které se tímhle směrem orientují, tak je běžecký pás, za kterým je umístěná na stativu kamera, napojená na nějaký software. Člověka na tom pásu nechají 30 vteřin běžet. A pak se společně s tím člověkem podíváš na ten záznam z té kamery a vidíš snímek po snímku rozfázovaný ten došlap a vidíš tam ten úhel. Jo, a je to pak teda o tom personálu, který ti řekne, neřekne, jak to tam s tou pronací vypadá. Já jsem to chtěl říct, že to teda hrozně moc závisí na tom personálu. Přesně tak. A jako není výjimkou, že kdybys ukázal ten stejný videozáběr dvěma různým pronačům, tak jeden ti doporučí neutrálně, druhý pronační boty. Jo, ta pronace je taková jako Black Magic. Jsou případy, kdy to opravdu lítá hodně a
A to jsou právě ty případy, kdy si myslím, že tam i dneska ta pronační bota může mít smysl, kdy opravdu ty kotníky taháš úplně po zemi dovnitř. A je to bez diskuze vidět, že to takhle je. Ale spoustu lidí je fakt tak jako na hraně, kdy si myslím, že ta pronační bota reálně pro ně žádný zásadní benefit mít nemusí. Ono hlavně pronační boty nejsou spojený s žádným úbytkem zranění nebo přetížení. To je prostě věc, která funguje, určitě není bez významu, ale je to taková jako šedá zóna, která částečně zvyšuje komfort. Ono je třeba hodně zajímavý dorazit do nějaký zahraniční speciálky v Londýně ve státech třeba, kde to hodně frčí, tak tam vůbec neříkají pronační boty. Tam říkají stability shoes. Jo, chceš stabilní nebo míň, nebo jakoby víc měkký. A vybíráš si podle toho. V Čechách tady máme takový jakoby paradox orientovaný hodně na tu pronaci, která ve výsledku jakoby není to stěžení. Jo. Stěžení je ta podpora té stability a ve výsledku nemusím vůbec jako vědět, že existuje něco jako nadměrná pronace. Jenom vím, že mám ty kotníky rozlítaný a chci tím pádem stabilnější botu, což některý nejsou a to jsou standardně ty neutrální boty. Takže ten prodavač by ti měl ale v prvé řadě poradit, co s technikou běhu. Technika je jedna věc. Ve chvíli, kdy nemáš nadměrnou pronaci, tak... Spíš ani ne tak technika samozřejmě vždycky pomůže, ale v tomhletom konkrétním případě je to spíš o té motorice. Mm-hmm. Jak jsem říkal, z mojí praxe bylo to vždycky o tom, že spoustu lidí fakt běhá úplně s roztaženýma těma nohama, lítá jim to koleno, jsou celý jako pokřivení, tak je srovnáš v takových těch elementárních pozicích a najednou zjistíš, že ten člověk jako běží krásně neutrálně. Jasně, takže ta pronace jako dost často je výsledkem toho celkového pohybu, že blbě hejbeš rukama, jsi špatně nakloněný, nebo spíš není to o tom, že bys... od středu dolů ruce ti to asi neovlivní, ale jakoby tak, jak hejbeš tím tělem od pasu nebo od středu dolů, tak nemusí se to projevit i v té pronaci. Co je ještě poměrně zajímavý, tak ta pronace roste s rostoucí zátěží, to znamená rychlostí. To vidím třeba na sobě, a když projdu tu takovouhle diagnostikou, tam standardně ty lidi necháš běžet na tom páse nějakých, já nevím, 6 minut na kilák, 5 minut na kilák, fakt jako pomalý tempo. To, že je to na pásu, vůbec nevadí. Ty pásy většinou bývají diagnosticky, znamená tvrdý, takže je to de facto, když běžíš venku a že tam je trošičku odlišná technika oproti běhu na asfaltu, to vůbec nemusíme řešit. Co to znamená diagnostický pás? To je jiný pás? Je to jiný pás, než třeba v posilkách. Je to o tom, že ty potřebuješ mít stabilní pevný závěr. Takže tyhle ty diagnostický pásy jednak stojí asi pětkrát tolik, co normální pás v posilce. Je to o tom, že mají silnější motor, takže jedou víc plynule. Že tam je třeba problém v tom, že ty když na ten standardní levnej v uvozovkách pás došlápneš, tak on zabrzdí. A pak to dohání tu rychlost v momentě, kdy ty jsi v letové fázi. Tak to ty diagnostický dokážou jako vykompenzovat, že opravdu ten chod mají krásně plynulej, ale hlavně váží asi půl tuny a ani se nehnou. Yes. Protože ty, když to zabíráš, tak nechceš, aby ti to tam skákalo. Jo, ten pás většinou kruží, když si všimneš někde v posilce, někdo běží na pásu, tak ten pás jakoby cestuje třeba 2-3 centiáky nahoru dolů. Tak to by ti rozhašilo úplně kompletně ten záběr. Dá se to vyřešit i tak, že vezmeš ten normální pás a vymontuješ takové ty věci, které tam dělají to pružení a dáš to na nějaký tvrdý sokol a dostaneš se na velmi podobný výsledek, anebo si koupíš prostě Sprintex německý. Nebo jdeš před kram na parkoviště. Tak je to varianta. Hele, může být, ten pás de facto jenom zvyšuje komfort, není toto zásadní. Jo, ale ty diagnostické se používají kvůli přesnosti, ne kvůli ničemu jinému. Takže tak, no. Dalo by se říct třeba nějaký jako častý zranění běžecký, že vyplývají z té pronace nadměrné? Může, nemusí, ale jsou lidi, kteří takhle běhají celý život a nemají vůbec ani tušení, že mají nějakou nadměrnou pronaci. Pak jsou lidi, kteří mají s tímhle problémy velký, někdy prostě automaticky, někdy v kombinaci s nějakým určitým typem boty, standardně teda s tou jako vyšší měkkou botou, která se pod tebou fakt ještě víc zboří a ještě umocní tu pronaci. A tam pak je to od nějaký nepříjemný bolesti pod podelnou klenbou až po záněty šlach. Což je jako relativně raditní, to procento není úplně vysoký, ale tím, že prostě vyrotováváš to chodidlo strašně moc dovnitř, přinášíš tu sílu do osy, kam to chodidlo není stavěný a samozřejmě nějaký přetížení je tam výrazně snazší, než když to chodidlo máš pěkně pevně. Se dostáváme, ještě sorry, že ti skáču do řeči, k poslední věci, která je jako mýtus kolem tady toho, jak se třeba říká, že vysoká klenba znamená supinaci, plochá noha pronaci, tak ta blbost. To spolu, jako může tam být nějaká korelace, ale rozhodně ne 100%. A já jsem krásný případ toho, mám jako brutálně vysokou klenbu a v rychlosti mám pronaci. Já to jsem nedořekl předtím, jenom poslední rychlá. Jo, to jsme. Že když jdeš v rychlosti, tak se ti ta pronace zvětšuje, logicky, protože ty potřebuješ, nezapomíná na to, že ta pronace, supinace je tlumicí mechanismus,
No a čím běžíš rychlejc, nebo čím větší tlak, tak tím víc musíš tlumit. Že já třeba, když jdu na tom pásu, běžím těch 6 na kilák, tak mám krásně neutrální došlap. No ale když běžím na dráze 3.05 na kilák, zvlášť třeba ještě v zatáčce v radus, tak mám ten kotník vylomený, že máš pocit, že to nemůže držet pohromadě. Že se to hodně mění s únavou, respektive se zátěží. A to by samozřejmě člověk taky měl nějakým způsobem zohlednit. Já si pamatuju, že jsem třeba fotil na lysorském ultratrailu v cíli potom ultra. A vím, že třeba lidi typu Zdenda Hruška tam měli úplně strašně propadlý kotníky v tom cíli. Může být. Jak byli sešlapaný, to vypadalo úplně strašidelně. Ale ono to, ta nadměrná pronace, sice jsem před chvíli říkal, jako v některých případech třeba záněty šlach a tak, ale Zdenda může být jeden případ, Kenenisa Bekele může být druhý příklad, když si najdete, když si se běžel. Bude, to bude hrozně rád, že jsme ho srovnali s Tokyo. Jo. Závod v Anglii, se běžel půlmaraton a běžel tam Bekele, Farah a kdo byl ten třetí? Ještě jeden taková nějaká legenda totální. Gebrselassie, jo. Tyhle ti tři, prostě totální šrot v cíli, fakt jako závod úplně světý rovně. A někde koluje fotka po internetu, od pasu dolů, ty mají ty kotníky vyšmajdaný, že potřeba si uvědomit, že oni běží 2,40 na kilák v tom okamžiku. A samozřejmě tím pádem ta pronace přirozeným způsobem je úplně někde jinde. Stejně to bylo, jak loni ve Valencii zaběhl Cheptegei svěťák na desítku, tak taky byla fotka v dráze, totálně vylomený kotník, ale jednak teda rádius té dráhy, který musíš s tím pohybem nějak kompenzovat, a druhá prostě tempo, já nevím, kolik on běží, 2,38 na kilák nebo něco takového. Možná pomalej, a to je jedno, prostě hluboko pod 3 na kilák. A jasně, může to být nějaká jakoby úplně pohyb mimo přirozený rozsah, ale vůbec nic to nevypovídá o tom, jestli ta pronace je nadměrná, anebo je adekvátní té zátěži. Takže je potřeba to dát do nějakých jako souvislostí. Když člověk jako běží 7,30 na kilák, že se to zvedá nohy a stejně ten kotník vláčí jako po zemi, tak je jasný, že ta stabilita asi není ani zdaleka taková, jaká by měla být. Ještě jak jsi říkal o těch zraněních s těma jako hodně tlumenýma botama, tak mi se třeba stává, mám hoky, ty silniční, jak se jmenují, ty kliftny nebo co to je? Kliftny může být. Jo. A mě z toho strašně bolí kyčle. Mně přijde, že strašně dupu, že necítím ten odraz, jak to je měkký. První kilák je to strašně pohodlný a potom trpím jako zvíře. Je to poměrně častá věc u hoky, obzvlášť, ale objevilo by se to u jakýkoliv podobně tlumený boty, jenom podobně tlumených bot není tolik, takže je to nejčastěji spojený s hokou. Oni tě nebolej kyčle, ale ty přitahovače kyčlí, to jsou vlastně takový drobný svaly po stranách a není to dupáním, ale tím, že ta bota je měkká. A ty na to nejsi zvyklý a to je, jak kdybys běžel ve sněhu. To tě bude bolet úplně to stejné místo. Ty totiž musíš s každým tím krokem v tom dopadu a ty se v té pěně propružíš centiák a půl z těch 3-4 cm té měkké pěny, tak to musíš vystabilizovat, ten propad. A to jsou právě ty svaly, které řeší tu stabilizaci. Já jsem tohleto vždycky mýval ve speedgoatech po 50-60 km závodech horách, že nejvíc mě právě bolely ty přitahovače těch kyčlí, protože standardně jsem v tom neběhal, mě baví tréninky spíš takových těch dynamičtějších, svižnějších botách s nižší vrstvou tlumení, ale na ty hory, když jsem si vzal hoky kvůli tlumení, že jsem věděl, že tam budu 5-6 hodin, tak pak tyhle ty svaly dostávají jako strašnou čočku. Ono se to srovná v momentě, kdy si na tu botu zvykneš, ale když si vezmeš takhle nárazově jednou za čas, tak ti to dá zežrat. Takže to tlumení sice na jednu stranu jako relativně pěkně kompenzuje ty nárazy, ale ta nestabilita, která tím vzniká, se samozřejmě projeví někde jinde. Tak to musí vlastně ale odsírat i kotník, ne? Ten se taky propadne do měkkýho. A to většinou udrží, nebo ten, jako zase, jo, může to vyústit třeba v ty šlachy špatný, ale standardně se to projeví jako v tom, to zase principem páky, v té kyčli řešíš úplně jinou sílu než v tom kotníku, protože prostě se to přenáší po dlouhý ose a ten tah na ten sval je tam zase jako někde jinde, ale to už jako je spíš možná otázka na nějakého fyzioterapeuta. Jasný. Já v tomhle tom mám takový jako laický pohled na věc, ale tak nějak ty principy by tam fungovat měly. No. Jednoho fyzioterapeuta jsem zvu, ale on se stydí, takže uvidíme, ale je skvělý. Ještě mi tak napadá, z té pronace může teda vznikat i ten zánět o kostice, tady ten vnitřní. Protože jestli se to propadá dovnitř, tak ale jako
Možná, jo, nechci kecat, ale tam většinou to bývá o tom, že je nadměrný stres na tou kostici. Že to, když lidi bolí holeň, tak není o tom, že by byla ta holení kost, ale ten je problém v tom vazivovém obalu, no, v té kostici, což spoustu lidí neví, oni si myslí, že bolí ta kost. A je to o tom, že vlastně ten obal jakoby tak lehce vibruje po té kosti, a tím se podráždí a vzniká tam zánět, nebo nějaký zánětlivý proces. A to je většinou vyvolaný nadměrnou zátěží, takže buď jako tvrdý dopad, anebo skokový navýšení tréninku. Mm-hmm. Že tohle to většinou bývá za tu kosticí, kdy buď už mám vypráskané boty, plus nic moc technika, která by to vykompenzovala, tak se to začne ozývat. A nebo najednou místo 50 začnu bušit 100 týdně, no tak je otázka času, kdy někde něco. Mm-hmm. Já jsem si myslel totiž vždycky, že ta okostice, že to je teda jako nějaký vazivo, na který je chycený ten sval. No. Je to tak? Asi jo. Chvíli, přiznám když... se, že jako přesně nevím, ani mě to nikdy moc nezajímalo. Dobře, tak to pustíme. Ale většinou je právě problém v těch vibracích a v té zátěži. Mě to zajímalo, protože jsem 3 měsíce kvůli tomu neběhal kdysi. To je hrozně blbý, protože obecně jakoby tam vazivová měkká tkáň se hojí hrozně pomalu. Tohle je jako průšvih v tom, že jak to jednou přetočíš, jedním blbým tréninkem to vyvoláš a měsíc seš v háji, protože prostě než a je to jedno malý místečko, no. Který prostě vůbec nevíš, co s tím. A to je to stejně jak achilovky, jo. Prostě jakmile jednou chytneš achilovky, tak jo, dostaneš se zase do fáze, kdy můžeš běhat, ale nikdy to nebude 100%. Oproti tomu svalový zranění, to je těžká pohoda, protože to je jako se hojí poměrně rychle a snadno, když se o to nějak adekvátně staráš a máš nějaký racionální přístup, ale s těma šlachama to je velký špatný. No to já 2 roky vlastně skoro neběhám kvůli tříslu, že jo. To je chytlo a prostě jsem prošel kde jaký doktory a nevím co všechno. Jeden mě posílal na operaci, že jo, umělej kloub a tak. Jsem říkal, to vůbec není kloubem. Tohle je trochu, už se to myslím si taky mění, záleží člověk od člověka. Spoustu lidí má tendenci řešit jako běžický bolesti u ortopeda. Přitom u 80% lidí to vůbec není o té opěrné soustavě, znamená kosti klouby, ale o té měkké tkání, která to obaluje. Když ještě bolí koleno, jak tě nebolí koleno, bolí tě prostě ty šlachy, které to drží pohromadě. Stejný kotník, to stejný ty kyčle. A drtí většině případů to vyřeší nějaký fyzio přístup, přesně. Kompenzace, posilování, úprava toho, to je mechaniky. Protože ten doktor, když tě bolí koleno, tak řeší koleno. On ti ho zrengenuje, tam nic není a řekne, s tím nic nemáte. No, no, a nebo tam najde, už, když už nejseš nejmladší, už máš něco odběháno. Vždycky tak, najde artrózu. Tak vidí artrózu nějaký nultý stupeň, nebo prostě chrupavka není úplně 100% a řekne, no jo, to máte z toho. Ale přitom já mám třeba kámoše, který má artrózu už nějakého pokročilejšího stupně, tu chrupavku v koleni de facto nemá, schopný absolvovat dlouhou long na horské výzvě. Jo, že v momentě, kdy máš dostatečně silný ten opěrný systém, znamená ty svaly, šlachy, které to drží pohromadě a tu intenzitu uměrně dáváš tomu tělu, zase v této fázi si taky nemůžeš dovolit asi bušit nějak extrémně nebo jít extra rychle, když prostě rozumně, ale furt jsi schopný předvádět jako super sportovní výkony, ale všechno to předpokládá, že opravdu se hýbeš správně, a že jsi schopný jako kompenzovat nebo rehabilitovat tu měkkou tkáň. Běžecký koleno, holeně, kotníky, kyčle, to prostě výjimečně je problém kloubů a většinou je to prostě spíš o tom celkovém přístupu a o tom, že se lidi neumějí hýbat. A nebo dělají blbiny v tréninku, no, že prostě měsíc pauza, za další měsíc závod, tak honem musím to dohnat a z nuly tam bouchneš prostě kilo týdně, druhý den 80 a třetí den chodíš do berlích. No. A čtvrtý se divíš, proč se to tak stalo. No. Hele, mě teda mimochodem dal dokupy Kubo Marek, což je fyzioterapeut z Šumperka, co leta dělal s Ledeckou. Aha. A ten mě dal dokupy jedním cvičením, poradil mi 3 cviky a za 14 dní jsem odstranil problém, který u mě trval skoro 2 roky. A to tak bývá. Byl to vnitřní prostě to břicho. Doma si lahám na balónu, zvedám jednu nohu, druhou nohu. Tybo, za 14 dní jsem mohl začít běhat a nevím o tom. Ale takhle to je blbý. Dneska zase jako těch fyzioterapeutů je spoustu. Někteří jsou šikovnější, někteří míň. A bohužel ne všichni mají třeba zkušenost s tím běháním, s tím vytrvalostním sportem. Což je bohužel velmi často podmínkou, aby byli schopni opravdu lokalizovat ten konkrétní problém. Protože oni ti tam něco najdou a dneska prostě sedíme celý den v autě, v kanclu, čumíme do mobilu, jsme skrčení, ohnutí a těch problémů, který by se v tom těle dalo řešit, je bambilion. A najít jakoby tu reálnou příčinu asi není úplně triviální, takže někteří fyzioterapeuti na tohle mají větší talent, někteří menší a
i jakoby automaticky návštěva fyzioterapeuta tě nemusí jako zbavit toho problému, ale rozhodně je tam řádově větší funkce šance než u ortopeda nebo nedej bože u diskuzi na internetu. Minimálně ti ukáže jinou cestu než ten doktor, která jako zní pravděpodobně. Doktor ti nepomůže, doktor tě může říznout a tím to končí. Ten fyzioterapeut prostě řeší nějaký racionální postup, jak dál stabilizovat to svoje tělo, aby ho byl schopný používat. Takže se vracíme na začátek, běh je sice přirozený, jednoduchý pohyb, ale běhat prostě neumí spoustu lidí a co jako spoustu lidí neumí chodit. Spoustu lidí, kdo dneska umí sedět? Podívej se na nás dva, se tady rozkydlí. Pohnutý záda, jo? Jako prostě, když to srovnáš jako s tím ideálním srem. A to jsou takové drobnosti, které si člověk jako neuvědomí, dokud není problém. Tak, tak jak jsi ukazoval, tak sedím u toho fyzioterapeuta. No, že víš, že vím, ty tam přijdeš a on se takhle vysvět. Podívá a hnedka ví, co ti je. A já normálně sedím vlastně takhle, že jo. A samozřejmě, že to problém. A pak mě chytá levý stehno a proč asi? Protože mám prostě problém v levém bedrech, no. Já mám pravý bedra, teďka jak zvedám Emču z postýlky, tak tady dle mě úplně brní takhle, ty no, strašný. No, to mě, já mám bod, ve který když máčkneš, tak to jako mě začne brnět celý levý stehno. Prostě všechno je to propojené. A když si na to dávám bacha, tak je to v pohodě. No. Když si na to dávám bacha, no. Hele, ještě se vrátím teda k té pronaci. Má to smysl řešit i v terénu? Protože v terénu je to všechno křivý. Mění se to, že jo? To je jeden z důvodů, proč nemá. To, že když bys měl boty s nějakou formou stabilizace, ať už je to teda ten retro pronační klín nebo nějaká ta podkova, která obepíná to chodidlo ze všech stran a řeší to trošku sofistikovanějším způsobem, tak v obou případech se předpokládá, že na tu botu došlápneš a zatížíš plnou váhou rovnoměrně na silnici. To není problém, to je při každém kroku furt to stejný. Takže máš jistotu, že ta bota opravdu poskytuje oporu tam, kde chceš. Jenže v tom terénu, jak jsi říkal, je tam prostě milion nerovností, každý krok je jiný a tím pádem ta výstuha stejně ztrácí smysl, protože nemáš nikdy jistotu, že se zapřeš tam, kde bys potřeboval. To je jedna věc. A druhá věc je, že trailové boty obecně jsou výrazně tuší a stabilnější než boty na silnici. Zase platí, že čím máš jakoby tenčí kontaktnější botu, to znamená s nižší nebo tvrdší mírou tlumení, tak řešit pronaci je nesmysl. To má smysl hlavně u těch silničních tréninkových objemových bot, kde je 2,5, 3, 4 cm ultra měkký pěny, kterou má smysl řešit nějakou stabilizací. Ale v tom trailu, byť dneska taky některé modely jsou jako hodně měkký, hodně tlumený, tak potřebuješ řešit přirozeně stabilitu, abys v tom terénu si nezabil o první kamen, na který šlápneš. A tím pádem nepřímo řešíš i tu pronaci. Takže pronační boty do terénu de facto neexistují. Essex tuším má jeden, dva modely, kde, nebo možná dneska už ani nemýval. Fuji Trabuka bývaly ve verzi jako neutrální pronační. Salomon tuším taky svýho času mýval jeden, dva modely s kontrolou pronace, ale byla to totální rarita. A obvykle to byly boty, které byly určené jako 50 na 50, kde se čekalo, že s nima půjdeš jako kvanta kilometrů i po asfaltu nebo nějakým štěrku. A mimo to i do terénu, ale nějaká jako ryzí trailová bota s kontrolou pronace, jestli někde existovala, tak to byla fakt totální výjimka. A obecně u crossovek tohle nemá smysl nějak moc. Takže jako by se dalo říct, že vlastně ty trailové boty jsou přirozeně. Ty by v Anglii označili jako stability. Ty stability, jasně. To je důležité. Ono, když se podíváš, jo, jakákoliv značka, která má silný portfolio na silnici i v terénu, máme tady za zády Hoku třeba, kromě toho, nevím, Brooks a pár dalších značek Saucony, tak právě když si promítneš ty modelové řady, tak ta průměrná míra tlumení nebo ta tuhost těch bot je u těch trailových modelů výrazně vyšší, respektive tuhost je vyšší, tlumení nižší, než u těch silničních záležitostí. Ok, super. Tak, přejdeme na pár otázky všech běžeckých otázek, kterým se tady usmíval, když jsem ti to předtím říkal. 42? 42 je odpověď, ano. Kdo tomu nerozuměl, to bylo pro fanoušky. Stopařová průvodce. Tak, ano. Jaký si mám koupit boty? Je první otázka všech běžeckých otázek. No, takový, který ti budou sedět. To je jako pra odpověď na všechny pra otázky.
Nejhorší je, že se zeptám Honzi, který se mnou běhá, nebo Aleše, který se mnou běhá. Jaký máš boty, co bys mi doporučil? Jo? Protože každý máme trošku jinou nohu a i když Honza běhá půlku o půl hodiny rychlejc než já, je to můj běžecký vzor a úplně jako nejlepší kámoš, tak i když mi doporučí nějakou svoji oblíbenou botu, kterou už si koupil třikrát a předtím zkusil 10 jiných bot, které mu neseděly, tak to pořád říká naprostý, absolutní prd o tom, co bude vyhovovat a sedět mě. Že jedna věc je tvar chodidla, že někdo má úzkou nohu, někdo širokou, někdo středně širokou. A ten tvar té boty je strašně individuální. Jsem fakt zažil situaci na nějakém eventu, jsme tam měli boty na prodej a borci tam stáli dva vedle sebe, neznali se. A oba měli devítku. A jeden zkoušel na jednu nohu nějaký Nike a na druhou Brooksy. A ten druhý shodou okolností měl ty stejné páry, jenom to měl naopak. To, co mu zbyla ta levá a pravá. A ten první říká, jo, ty Brooksy, to mě vůbec nesedí. To je hrozně úzký. Ty Nike, to je ono, to je pecka. To je přesně ota pro mě. A ten druhý o metr vedle, tak jako zády k němu říkám, ty Nike, to mi vůbec nesedí, to je hrozně úzký. Ale ty Brooksy, to je pecka, to mě sedí úplně. Jo? Stejná velikost, stejný model, dva lidi. A jeden o jedné botě řekl, že je mu úzká a ta druhá byla akorát široká a ten druhý to měl přesně naopak. To krásně jako podtrhuje, jak hrozně individuální je ten fit, protože vlastně je to třídimenzionální záležitost. Není to, že si řekneš tak, ta bota je široká, 8 čísel, takže je to pro mě v pohodě, 7 bude málo, 9 bude moc. Strašně záleží, jestli máš tu nohu širokou v příční klenbě, nebo máš roztáhlý prsty, jak máš vysoký nárad, jak máš tvarovanou patu. Těch proměnných je tam bambilion, takže bez vyzkoušení prostě nevíš vůbec nic. Což samozřejmě jako při dnešní době nakupování v e-shopu je trochu složitější a jediná cesta, jak z toho ven, je prostě metoda pokus omyl. Jiná cesta není, než návštěva jako kamenného krámu, kde si to všechno pořádně vyzkoušíš a fakt máš jistotu. A je to za mě jako do dneška prostě nepřekonatelná záležitost. Když chceš fakt dobře vybrat boty, tak prostě online, pokud nebereš už model, který jsi měl, tak online to prostě nikdy nepůjde. Ani kdyby byly nějaký sofistikovaný skenery a technologie na to, tak prostě ten feeling ty boty na té noze neodrbeš a myslím si, že jak některým odvětvím, jako v kamenném retailu se smráká na dost blbý časy, tak boty, ať už běžecký nebo jiný, prostě budou ty lidi zkoušet dál a dál, minimálně další ještě dlouho. Takže a odpověď... musíš si to vyzkoušet a tak. Kterou botu, tak je to taková, která ti bude sedět. Plus jsou tam nějaký tři základní otázky, které by si měl člověk zodpovědět, když tu botu vybírá. Ta první je povrch, po kterém běhám. Jestli běháš po silnici nebo v terénu. Po silnici to jasný. Když běháš v terénu, tak co je to za terén? Protože jiný boty budu brát, když běhám prostě sníh, blato, jiný budu brát, když běhám primárně šutrovatý horský terén, jiný, když je to nějaký příměstský terén, takový ty typický český polní lesní cesty. Takže bych si měl tak nějak jako definovat, jaký podklad tvoří většinu těch mých běhů. Je jasný, že když jednou za rok půjdu na, já nevím, silniční desítku, ale jinak běhám tady někde po Kraličáku, tak prostě nebudu řešit boty na tu desítku, protože to odběhnu v čemkoliv, tu jednu hodinu. A budu řešit tu botu, kterou budu využívat pětkrát týdně. A naopak zase, když běhám jenom po silnici jednou za rok, půjdu třeba jesenický půlmaraton, tak prostě ho to odběhnu v té botě, co mám, pokud si nechci kupovat nutně dvoje. Takže povrch primárně řeším, protože ty značky to mají hodně rozlišený a na té silnici to je jasné a v trailu pak ještě spousta brandů jako řeší sofistikovanější členění. Pak bych si měl říct, jak moc chci tu botu pohodlnou, respektive jako jak orientovanou, že jsou boty, které jsou spíš jako kontaktní, že hodně dobře čtou ten povrch, toho tlumení tam spíš míň, nebo některý jsou fakt jako echt tlumený, což se hodí, když ta technika není úplně dobrá, nebo nejsem úplně lehký běžec, nebo naběhám hodně velký kvanta kilometrů, jo, můžu být lehký jak plecha, mít super techniku, ale buším 120 týdně, tak je jasný, že tvrdá bota asi není úplně to, co by moje chodidla a kosti ocenili. Takže říct si, co mě vyhovuje. Spíš jít do toho komfortu, do té pohodičky, anebo do nějaké dynamiky, protože to spolu častokrát jako úplně nesouvisí. A pak případně nějaký jako třetí bot je specifický prvky, jestli chci třeba botu s goráčem, což teda za mě je nesmysl, protože ta noha se prostě hrozně potí a goráč pro běžce nemá moc výhod. A případně jestli řeším nějakou tu pronaci, supinaci nebo nějaký jiný speciální požadavky, který by ta bota měla splňovat. Takže tyhle ty tři věci a pak ta bota musí sedět a jestli jsou to Innovaty, Dynafity, Hoky, Salomony, cokoliv, tak to už je vlastně ve výsledku jedno, pokud ta bota splňuje to, co po ní chci.
Ty jste řekl jako hrozně důležitou věc, kterou taky vždycky říkám, že když čtu teda ty diskuze na Facebooku, které jsou jakože hodně low level, tak, nebo takhle začátečnický, tak ty lidi tam dost často, jako mně přijde, že se chovají, jak kdyby v silniční botě vůbec nemohli do lesa. Že to je prostě nepoužitelný. Přitom je to furt jenom bota a můžeš v ní běžet i v lese. Prostě. Víš, co je problém? Že ty lidi řeknou, no já běhám v terénu, protože běhám v lese. Ale když se jich začneš ptát trošku víc, tak zjistíš, že v tom lese běhají po asfaltové cyklostezce. Že to se stává hrozně často. Takže tohleto, když třeba jsem dřív školil v rámci TriExpertu nebo i teďka za Innovate školím na prodejnách, tak těm dětskám na krámech jako vtloukám do hlavy, musíte od těch lidí fakt jako zjistit, kde běhají. A nenechat se odbít takovou tou první odpovědí, jako že já běhám všude, to je nejčastější odpověď samozřejmě. V lese i v terénu, teda ve městě i v terénu, jenomže pak z nich vypadne, že ten terén v Brně jsou Lužánky, v Praze je Stromovka a podobně. Jo, to znamená prostě parky, lesoparky, kde je maximálně nějaká písčitá, uvalcovaná, tvrdá pěšinka. Sice to není asfalt, ale jako s terénem jako takovým to nemá nic společného. Takže ta silnička má samozřejmě nějaký přesah. Na druhou stranu s tímhletím jako souhlas, že jo, když ji vezmeš jednou do toho terénu, tak asi se nejspíš nic moc nestane, ale ta bota tam prostě nepatří. Každá ta běžecká bota je složená z třech částí. Máš tam tu gumovou podešev, no, podrážku, která dělá ten vzorek, kontakt ty boty s povrchem. Máš tlumicí vrstvu, pěnovou a pak svršek. Každá z těch třech částí je speciálně navržená a dimenzovaná na pohyb v určitém povrchu. To znamená, když mám silniční botu, tak co od ní potřebuju? Aby byla lehká, prodyšná, bačkůrka, hodně pohodlná, s hladkým vzorkem, který bude držet na asfaltu na kostkách a rychle se neobrousí. Jenomže v terénu potřebuju, aby ten vzorek byl trošku hrubší, protože když tam bude trochu bordel nebo mokro, tak aby to drželo, neklouzalo. O měkký tlumení není nic moc, protože na první nerovnosti si v tom zlomím kotník a svršek taky nemůže být úplně jak bačkůrka, protože mi tu nohu v seběhu nepodrží a potřebuje být pevnější. Jo, takže ve všech těch třech aspektech nebo vrstvách té boty jsou to dost neslučitelné požadavky. Jo. Dneska je hromada bot částečně univerzálních, což jsou vždycky nějaký kompromisy. A když máš echt silničku, tak jednak ten lehký svršek samozřejmě můžeš říznout o nějaký kamen klacek v tom trailu. To vysoký měkký tlumení, pokud máš teda nějaký vyšší tréninkový model, tak jakmile ten terén začne být trošku rozbitější, tak budeš jako rád, že tu nohu udržíš v tom. No a jakmile zaprší, tak na té hladké podrážce si rozbiješ hubu. A zase, když běžíš v té krosovce a zabisí na asfalt, tak ten hrubý vzorek s tím měkký gumy, který je dělaný tak, aby držel v tom bahně, na těch šutrech a tak, tak na asfaltu. To na to funguje jak smirgl, takže hrozně rychle ho obrousíš, nebo mnohem rychleji, než když bys tu botu běhal jenom v terénu. A ta tlumicí vrstva je obvykle mnohem méně komfortní, než by tomu mohlo být u té silniční boty. A i svršek je takový jako tank výstuhy, zpevnění jednak kvůli stabilitě a ochraně té boty, aby právě ji neroškubal o první klace, který jde kolem. Takže ve výsledku i ta bota váží o nějakých třeba 50-60 gramů, což je 10-20% víc než ta silniční a není zdaleka tak pohodlná, plus si tím snížíš ty životnost. Takže ano, vzít si tu silničku do terénu můžeš, ale musíš počítat s tím, že to nebude ani zdaleka ono. A druhá věc je, že ji tam můžeš velmi snadno rozsekat. Stačí prostě jednou blbě nabrat nějaký klacek a máš tam díru. Takže okay. Tak. No. Zvlášť dneska je trend fakt dělat ultra odlehčený, jemný materiály svrškový, to prostě jednovrstva, nějaká strukturovaná tkanina, pletenina a zrovna nedávno mě kámoš posílal, že jenom blbě došlápnul sklouzla mu noho z obrubníku a jak to vzal o ten beton, tak do té boty normálně vyjel díru. Takže ta mechanická odolnost těch silničních bot je prostě nižší. Já pamatuju, je to tak 5 let zpátky, běželo se Gir de Mont, mistrovství světa v dlouhém běhu do vrchu. A vyhráli první tři, myslím, že byli nějaký Afričani a všichni měli silniční Nike. Ale jako může být, záleží. Záleží na povrchu a tak. A taky záleží, jak moc ti na těch botách záleží. Když ti to jedno, že víš, že nafasuješ nový, nebo prostě pro tebe ten výkon prioritní, tak v některých případech ta silnička může dávat smysl. Ale musíš počítat s tím, že pravděpodobně ji tam jako zrušíš za zlomek času, než kdybys tam běhal v krosový botě. Já třeba sám jsem taky toho odběhal v trailu docela v silničkách, ale jednak mi bylo jedno, protože prostě testovací boty a všech jsem měl v podstatě, nebo do dneška mám neomezený přístup jakoby k footwearu,
Takže jako, že je zruším za zlomek času, mě moc nevadí, protože většinu bod stejně rozdám dřív, než je stihnu sám oběhat. A druhá věc je, že jsem je bral do podmínek, kde jsem věděl, že ta bota mě bude vyvat, to znamená standardně za sucha. Třeba tatranská šelma, tehda v jedných z prvních silničních modelů od Hoki, Huaka se to jmenuje, už se nevyrábí, byla jako na to geniální bota. Ale kdyby zapršelo, tak v té poslední dolině do cíle, tak jsem tam ještě teďka. A brečím tam ve škarpě, protože na tom měkkým jílu bych jako neměl šanci se dostat dolů, ale protože déšť jako nebyl a nehrozil, tak v tu chvíli tahle bota v tuhle chvíli dávala smysl, ale musím vědět, co dělám a musím si jako uvědomovat určitý plusy a minusy a nesmím pak být nasranej na tu botu, že nevydrží, když tahám silničku dohor. No. Dobře. Další otázka, kterou jsme tady trošku šmrcli. Jaký si mám koupit univerzální boty? Ale, existují univerzální boty pro člověka, který běhá třikrát týdně? Existuje hrozně moc hrozně povedených univerzálních bot. Není to tak dávno, co bych na tuhle stejnou otázku odpovídal negativně, ale dneska přece jenom ty technologie pokročily natolik, že opravdu ti výrobci jsou schopni dát na trh botu, která je velmi zajímavým způsobem univerzální. Znamená, vždycky univerzální boty jsou kompromisu. Jo? Je to nějaký průměr, ty silniční boty s tou trailovou a musím počítat s tím, že na té silnici to nebude tak lehký, tak prodyšný, tak měkký, tak třeba rychlý, jako ryze silniční bota a v terénu zase třeba tak stabilní, tak spolehlivý, tak pevný, odolný. Ale na obou těch polech opravdu se nám snižuje čím dál víc ty potenciální negativa a ty univerzální modely dneska u většiny těch velkých brandů jsou na tom fakt hodně zajímavě. Musím počítat s tím, že v extrémních případech samozřejmě ty nůžky se otevírají hodně. Na silnici to znamená standardně při závodech a rychlých bězích, že zvlášť tam, kam se dneska posunuly závodní silniční boty, ty mohutný mezipodešve s karbonovým plátem, tak tomu se žádná univerzální bota prostě nemůže rovnat. A naopak pak v trailu, když tam začne být, už to nebude taková ta hezká pěšinka nebo polňačka, ale začne to být fakt jako marast, technický trail, ať už na horách nebo tady někde v lese, koryto, dolů, šutry, bahno, tak samozřejmě musím očekávat, že ta univerzální bota v tomhle tom nebude úplně nic moc. Ale pro takový ty běžce, jak jsi zmínil, běžím třikrát týdně na pohodu, tady to svoje hodinový kolečko kolem baráku, půl hoďky běžím po městě, půl hoďky běžím tady nějakou vlastní cestu, tak tam dneska je na výběr jako celá řada univerzálních bot. Velmi často mám i na výběr, kdy ty univerzální boty buď jsou, že je to krosovka, která je poladěná tak, aby na tom asfaltu tak netrpěla a měla nějaký rozumný komfort, anebo to znamená s jemnějším vzorkem. S jemnějším vzorkem, třeba ne tolik výstuh a trošku víc tlumení. Typicky třeba od Innovate Trailton, od Hockey Challenger, od Salomonu Sensrite a tak dál, těch bot je vícero. A pak jsou varianty, které navazují třeba na to, jak teďka frčí v cyklistice gravel, což je de facto silnička upravená, poladěná v geometrii a v rozboru tak, aby se tam vešly širší pláště. A má to tu rychlost a dynamiku ty silničky, ale zvládá to i lehkej terén, ale opravdu jenom lehkej, protože jak by začal fakt trail, tak už to začne být kosti třas. Tak podobně je to i v těch běžeckých botách, kdy existují modely jakoby silniční, upravený tak, aby ten gravel, takovou tu šotolinu, tu příměstskou džungli zvládali velmi slušně a samozřejmě taková bota pak je jako dynamičtější, agilnější než případně ty trailové univerzálky. Jo, tam se to pak odlišuje tím, že oproti silničkám je tam třeba trošičku hrubší podešev a maličko vystužený svršek jedním z prvních modelů a takovým jedním asi z nejoblíbenějších v této kategorii je třeba od Innovate Park Claw, který já jsem de facto... to chtěl říct, to jsme tady spustili lidem jako prodali. Jako a je to bota, která jako víceméně, ne asi založila, ta kategorie vykrystalizovala z požadavků těch lidí, ale myslím si, že objektivně je to jedna z prvních bot vůbec, jako která zaplnila ten segment. Dneska samozřejmě těch variant je vícero. Typicky se tam do toho pouští vždycky ty velký megabrandy, jako je Adidas nebo Nike, jo, že třeba Nike Pegasusky se dělávaly all-terrainy nebo trailové verze, Ultra Boosty to stejný, že jsou to prostě silniční boty, fakt jenom poladěný s pevnějším svrškem a trošičku hrubší podrážkou než ta originál silniční varianta. Ok. Kolik vydrží bota kilometrů? Jak kdy? Dobře. To je hrozně... A jak komu? No jak komu, jak kdy jak komu, což je de facto to stejné, že jo. Od
150 do 2500, jo. Že některý lidi zase v těch diskuzích si stěžují, že má botu a že mu vydržela jenom 1500 kilometrů, jsem tenkrát četl, a Boris byl hrozně z toho smutný. Co by za to spoustu lidí dalo? První věc, kterou si musím uvědomit, je nějaká přímá úměra mezi hmotou. Tady tu historku s tou paní potom. Jo. No, tak začnu jinak ještě. Jak poznám, že ta bota umřela? Že jo, máš tři věci. Jo. První, zase to souvisí s tím, jak ta bota je zkonstruovaná. Mám tu podrážku, to tlumení a ten svršek. Takže jsou tři možnosti, jak ta bota odejde. Buď můžu prohoblovat tu podrážku, to se úplně moc nestává. Občas jako někomu, jo, tam se dostaneme s tou historkou. Nicméně, jak moc je ta bota prošoupaná nebo není, obvykle není objektivní ukazatel toho, jak ta bota celkově je jako jetá. Jasně, že když to probrousím úplně skrz naskrz, tak je to blbý, já si tu botu můžu jako vyhodit, ale to, že je ten spíš naopak. Když ten vzorek je úplně jako novej, tak to vůbec nic nevypovídá třeba po roce používání, a u některých bot to tak klidně může být, že fakt ta podrážka nemizí, nevypovídá to o životnosti té boty. Svršek, zase to stejný. Někomu, zvlášť lidem s širší nohou, ty svršky praskají. A... Prosím vás, tohle si zapamatujte. Zvlášť lidem s širší nohou. Když to bych si mohl někde skopírovat a jenom do těch diskuzí to vkládat. Jo, tyjo. Jsou lidi, kterým v životě nepraskl svršek u běžecký boty. Přesně. Standardně jsou to teda lidi s uším profilem chodidla, protože tam prostě ten tlak na tu tkaninu není tak velký a ona nemá tím pádem důvod praskat. Naopak lidi, kteří mají prostě rozcáplou tlapu a tu botu mají úplně napěchovanou, tak v tom ohybu ten tlak na tu tkaninu nebo pleteninu je velmi vysoký a dřív či později dojde k tomu, že ta bota praskne. Nicméně, opět, když tu botu úplně rupnu vejpůl, no tak je jasný, že v ní asi dál běhat nebudu, ale to, že ta bota vypadá svršek netknutý, tak neznamená, že ta bota ještě 100% je OK. Jediný reálný ukazatel v tomto směru je tlumicí vrstva a tady je průšvih v tom, že to není poznat na první pohled. Jo, že vidím probroušenou podrážku nebo neprobroušenou, je mi to jasný. Vidím prasklý svršek nebo OK svršek, je mi to jasný. Vidím tlumicí vrstvu, aha. Jo. Tam jde o to, že ta tlumicí vrstva se používá nebo vyrábí z nějaký paměťový pěny, no jenom, že ta schopnost vracet se do původního tvaru je omezená na nějaký počet stlačení. Takže paměťová pěna není paměťová po nějaké době. V podstatě. Ztrácí paměť. Jde o to, že po nějaký porci kilometrů u někoho to bude míň, u někoho víc, ta pěna už ztrácí ty své vlastnosti a i když podrážka je furt v pohodě a svršek je furt v pohodě, alebo tam má nalítáno 2000 kilometrů, tak je tvrdá jako prkno a už to asi nebude úplně ono. Většinou to poznám tak, že mě začnou bolet prostě chodidla, nárty, kotníky, okostice, kolena, cokoliv, že se to zkombinuje s tím, že ta technika není úplně dokonalá a to, co ta bota dřív pobrala, tak už nepobere. A není to nic moc. Zkušenější člověk už to pozná na první pohled, jak ta bota je vydeformovaná, že je úplně celá pokroucená. Jo, kdybyste si vzali do ruky ten stejný model, fungonovej a vylítaný po těch tisíci, dvou, prostě ta jedno, po té porci kilometrů, která je pro tu konkrétní botu limitní, tak bude úplně celá fakt jako skroucená, vymačkaná, vyšlapaná. A když do toho vlezu, tak vůbec nechápu jako ten rozdíl, protože ta pěna se vymáčká. To je jako nejjednodušší, mně se tohle stalo, já jsem měl Eslab Ultra něco, nevím už. A taky, říkal jsem, skvělá bota a to, a pak jsem si tady jednou vyzkoušel nový. A jsem, ty vole, já je mám v prdeli. A dokud s tím běháš 20 minut kolem baráku, tak je to relativně jedno. Pak nedej bože, s tím jednou poběžíš 2 hodiny a zjistíš, že domů ani nedojdeš, protože ta bota prostě už to nezvládá. Zažil jsem to na vlastní kůži, jsem měl svoje oblíbené krosovky, tehdy ještě chudý student, takže jedný jediný. A běhával jsem kolem Brna závody prostě, nebo tréninky hoďku a půl, po měkkým, jsem lehkej, běhám hodně do špiček, že pohoda. No a vyjeli jsme na 50 do Tater. Já jsem myslel, že nedojdu do cíle. Tam se pak běží do Hyjadělského sedla 4 kiláky minus 850 metrů po šutrech. To už nechci nikdy v životě zažít. Jo, a bylo to dané tím, že ta bota, vzorek v pohodě, svršek v pohodě, ale tlumení totálně vypráskaný. Já jsem pak měl obráchy na stavbě a někdy o 2-3 roky později jsem do nich vlezl. Jsem to nechápal. Nechápal, jak jsem v tom mohl běhat. Prostě totálně vypráskaný. Takže to tlumení je ten nejobjektivnější faktor, co ta bota vydrží, nevydrží. Jak říkám, u některých lidí prostě můžu pobrousit tu podrážku, ale to se stává zřídka a když se to stává, tak dělám nějakou chybu v tom kroku. To znamená, šmatlu nohama a brousím s nima o zem. Rekord, který jsem viděl, tak bylo ještě v TriExpertu, kdy v pátek před zavíračkou přišla slečna koupit si boty, tehda Nike Vomera, tuším 11, bota, která nikdy neměla problém z hlediska životnosti, byl fakt jako držák, který si hrozně lidi chválili, že to fakt bota, která vydrží hrozně moc. V pondělí, to znamená hnedka další pracovní den,
před 11. už tam stepovala ve dveřích, přinesla botu bez podrážky a bez půlky ty pěny. Totálně probroušenou, úplně totálně kaši. Takže s tím šla 30 kiláků někde českým středohořím. A že už jako od půlky tam tu podrážku neměla. Některý lidi prostě nezvedají nohy, tahají je po zemi a samozřejmě to pak funguje jako šmirgl papír, který brousí ty měkký materiál v té botě a likviduje se to přímo před očima. To musí být rachot, když taková slečna je. Je to jako masakr. To slyšíš už z dálky takový lidi. Takže na to bacha, že jestli se vám fakt enormně rychle brousí podrážky bot, tak to nutně nemusí být chyba té boty a zkuste se trošku zaměřit na to, jak těma nohama hýbete, dopadáte, odrážíte se. A v momentě, kdy člověk trošičku změní motoriku toho běhu, tak se tohohle může úplně zbavit. S tím svrškem je to složitější, prostě u některých lidí nebo u některých kombinace chodidlo bota prostě to praskat bude dřív, někdy to nebude praskat nikdy, plus teda pak ta tlumicí vrstva. S tím, že platí přímá úměra mezi hmotností boty a její životností. Obecně, bez ohledu na značku, čím lehčí bota, tím méně toho vydrží. Že jsou prostě použitý lehčí materiály, víc nafoukanější pěny, které nemají schopnost zase vracet se tak dlouhodobě, jak některé těžší pěny. A když si koupím botu 190 gramů, zase krásný příklad dneska ty karbonové závodky, ať už je to Nike, Adidas, Saucony, kdokoliv, prostě kdo vyrábí tady ten typ boty, tak ta bota sice stojí sedmičku a v Čechách jako spoustu lidí považuje za měřítko životnosti cenu ty boty, že přece stála tolik peněz, tak mi musí vydržet, ale musím si uvědomit, že ta cena té boty nereflektuje její životnost a u těch bot přímo se udává velmi nízká, extrémně nízká životnost, kdy třeba i u mě, což jako já standardně boty moc neníčím, tak 200 km a už ne, že by ta bota byla úplně na výhoz, ale je tam fakt jako dramatický rozdíl oproti tomu, kdy byla nová. Na tohle svýho času hrozně dojel Salomon za éry Kiliana, jak byly takový ty oranžovo-červený slabovky, ty první. XT Wings, tuším se to tehrá jmenovalo. Jak v tom tehrá vyhrál UTMBčko poprvý nebo po druhý. A to byla bota tehrá za šílený prachy. On snad stála 4 táci v momentě, kdy všechny boty staly do trojky. A reklama Kilian, super bota. Jenom, že ona byla taky extrémně odlehčená. Prostě závodní bota de facto postavená na jedno UTMB. Hrozně moc lidí to nakoupilo. A pak byli hrozně jako rozmrzelí z toho, že ta bota nic nevydrží. Jenomže to byl prostě racový model určený primárně na výkon. Životnost nikdy nebyla jeho silnou stránkou, ani neměla být. Jenomže v tu chvíli si to ti běžci neuvědomili. A docela dlouho trvalo, než si Salomon v této segmentu napravil tu reputaci. A než lidi nějakým způsobem jako pochopili, že to nutně nemusí být chyba tý boty. Jo, že když chci, aby mě něco fakt vydrželo, tak musím zohlednit to v konstrukci té boty standardně, ty těžší, objemovější boty a nekupovat prostě ty nejdražší závodky, které tu životnost mají nastavenou jinak. Nebo kupovat a počítat s tím, ale no, že to tak bude. Tak. Tam byl tenkrát nástupce XT6, si myslím. No. A ty jsem reklamoval snad 4x a taky ty vydržely třeba 200. A já mám úzkou nohu, mě Salomon sedí, nemám problém a tam to teda letělo. Ale občas se stane, každá značka to má, třeba Innovate není výjimkou, jednou za čas se objeví model, který prostě prušvih a ty svršky praskají. Nepovede se tvar, nepovede se kombinace výstuha se svrškem. Jo, Hokat měla průšvih s Challengerem, Brooks, Adrenal Energy, ty tuším 14, praskaly jak na běžícím pásu, Innovate Triathlon 235, taky bota, jako, která praská relativně dost. V každý značce najdeš model, který prostě v tomhletom je slabší, takže občas se to třeba úplně nutně nepovede, ale říkám, obecně platí, že když si kupuju ultralight botu, tak nemůžu čekat, že mě vydrží nějaký větší kvanta kilometrů. A zase naopak, když chci fakt nějaký držák, tak bych měl koukat spíš po těch robustnějších tréninkových modelech, které už tak nějak jako z definice jsou postaveny, tak aby tu tréninkovou objemovou zátěž zvládly mnohem líp než ty rysový model. Dobře. Posuneme se dál. Mám zde segment mýty. Projedeme celou běžeckou žumpu, takzvaně. Bota roku. To mě vždycky jako pobaví. Že někde na Facebooku se objeví reklama, prostě bota roku, vítězem boty roku se stává. Ale tak ona je bota roku a bota roku. Že to samozřejmě teďka nemůžu říct, že to úplně navno, protože několik let v rámci Rangou jsem dělal botu roku, že jo? Jo, jo. Ale
jedna nejmenovaná běžecká speciálka pak jako na protest tady tomu, že se jim zdálo, že je to jako zaujatý a že si tam jako hřejou polivčičku pro TriExpert, přitom standardně vyhrávali modely, který TriExpert vůbec navíc neměl, že jako za svojí neutralitou skrz recenze si stojím a i do dneška, když jsem vlastně pod hlavičkou Innovateu a píšu recenze na jiný boty, tak nemám problém s tím říct o nějaký botě, že je fakt jako špičková nebo lepší než naše boty, když to tak je a doufám, že kdo čte ty moje recenze, takže že to vidí podobně. Nicméně tehda jedna nejmenovaná speciálka jako na protest si založila právě, myslím si, že to bude ta bota roku, o který mluvíš, protože měli dost reklam jako na Facebooku a tak. A ti jeli samozřejmě jenom v modelech, který prodávali, protože tím, že to byl nějaký jako promokanál, tak a tam bohužel ta metrika toho posuzování nebyla úplně šťastná, protože tam byly prostě třeba Mizunovi v Ekiden 160 gramová závodka, total beton, prostě to byla ještě taková ta old school, kdy se mělo, to bylo v éře, kdy čím lehčí bota, tím rychlejší a hlavně nemoc tlumení, jak nestrácíš energii, což dneska se ví, že je to nesmysl, ale tehdy to frčelo fest. A tohle byl úplně ultra závodní bota, to znamená i jako vyběhaný chrt atlet měl co dělat, aby v této botě jako to zvládnul, třeba ten půlmaraton, maraton, tak když to dáš na nohu normálnímu hobíkovi, tak jako ti to omlátí o hlavu, že se v tom nedá běhat. A to měli v té testovací sadě, tak to byla třeba bota, která totálně propadla. A tak a bylo to celý postavený na nějakým jako feedbacku z testovacích akcí, kde lidi vyplňovali nějaký dotazník. Myšlenka dobrá, ale občas to zařazení nebo kontext tady toho nebyl úplně šťastný. Třeba ta bota roku, kterou jsem vyhlašoval já, tak byla postavená na hodnocení nějakých 5 parametrů odlišných u silničních bot a u trailových bot, když teďka nechci kecat, jak to přesně bylo. Bylo tam takové věci jako hmotnost, fit té boty, míra tlumení, v trailu tam byl tuším grip, bylo tam vždycky nějakých 5 vlastností. A každá bota dostala nějakou známku 1 až 5 a nejlepší bota byla ta, která měla nejlepší průměr známek. V podstatě všechny ty boty, které byly součástí, takhle. Jediné, co samozřejmě, tak občas se objeví nějaká bota, která třeba mi neprošla rukama, byť za ty roky už to jsou doslova jako stovky bot, které jsem měl možnost více či méně proběhat, tak se vždycky objeví něco, co jsem třeba na noze neměl, takže nebyl to úplně 100% vzorek. Na druhou stranu mám to štěstí, že se ke mně dostane spoustu bot, takže si troufám tvrdit, že v těch finalistech, v tom předvýběru, který byl zveřejněný v té botě roku, tak byly všechny takové ty zajímavější nebo více zajímavé modely, které na tu sezonu byly navíce. A bylo pak jakoby buď na mě, nebo v kooperaci s dalšíma běžcema, kde jsem věděl, že kdo tu botu běhal, tak oznámkovat ty boty tak, aby z toho vyplivnul nějaký jako regulární výsledek. Nicméně pořád to byl jakoby nějaký částečně objektivní, částečně subjektivní zhodnocení parametrů té boty, ale zase, jestli to bota bude vhodná pro Frantu nebo Tomáše, o tom nic moc nevypovídá, protože bez toho vyzkoušení je mi to k ničemu. Jo, ta bota mohla mít úplně špičkový hodnocení, ať už v rámci té boty roku, anebo v rámci recenzí, ale mohla být prostě spíš uší a já mám širokou nohu, všechno špatně. A zase naopak. Jo? Takže tyhle ty, ať už teda obecně recenze, anebo boty roku a tyhle ty ankety, výběry, tak můžou být vodítkem pro to, aby se ty lidi zacílili na nějaký modely, které podle všeho jsou zajímavý a mohli by stát za to, ale ten finální krok, jestli si vyberu tuhle, anebo nějakou jinou ekvivalentní variantu, tak už je pak prostě o tom fakt dorazit do toho krámu, dát si to na nohu a říct si, jo, tohle je to, co mi sedí. Takže je to vždycky o tom, kdo tu botu roku pořádá. A to, že to je bota roku, ještě neznamená, že vám to bude. Hlavně s tím bota roku jako taková, že jo, tak to je nějaký výběr nebo anketa, tak jako můžeme tady diskutovat o tom, jak moc je to nesmysl. Jakou máš botu letošního roku třeba? To já to dělám vždycky až na konci roku. Že jo, teďka budou na trh spoustu... Mohli bychom dneska tak vyhlásit nějakou botu, dvě boty roku třeba, ale teďka tvojí a tvojí. No, už poslední dobou už je to takový, už z toho ani nemám takovou radost, protože jednak ta intenzita toho testování se mi trošičku zmenšila, takže nemám třeba úplně až takový přehled jako v těch dobách, kdy pod tím jedne jsem to vycházelo pravidelně jednou za rok. A ani nevím teďka, jak to bylo. Už ten formát je takovej posunutý víc do... Že to není vlastně, a tak ono se to sice jmenuje bota roku, ale spíš je to třeba jako co nám přišlo nejzajímavější nebo tak. Co je jako mýtus, tak je nejlepší bota. Protože co je nejlepší bota? Jak bys popsal nejlepší botu?
Svoji nejlepší botu. Moji nejlepší botu. No tak ta, co mi sedí, že? Mně osobně. A to je všechno? No. To nemáš moc velký nároky. Já nevím, ale mně sedí Sensrite trojky. No. Koupil jsem si čtvery. No. A tím jsem skončil, jo. Jo, takže a sedí ti svršek, vyhovuje ti prostě míra tlumení a na to, co ty používáš. Jo, no. Prostě. A teď si vem, že by přišel někdo, kdo prostě běhá desítky, má ambici běžet desítku za 32 a v životě nebyl v terénu. Hmm. Jo, tak se Sensrideu by asi moc značený nebyl a jeho bota roku nebo jeho nejlepší bota bude úplně jiná, protože strašně záleží, jak si prostě definuješ, jak má vypadat to nejlepší, protože to je to stejné jako nejlepší bota, to je úplně totálně extrém, jo, protože prostě je to strašně subjektivní. Člověk od člověka si bude definovat nejlepší botu jinak, ale i to stejné je jako, je to dobrá bota? Co znamená, že ta bota je dobrá nebo blbá? Jo? Co odlišuje dobrou botu od blbý? Teď se nebavíme takový ty trash modely prostě za 900 nějaký jako odpad, co se jenom jmenuje běžecky, ale když se bavíme o těch specializovanějších, kvalitnějších modelech, co dělá botu dobrou nebo blbou? A jo, to, co pro tebe bude úplně špičkový, pro mě tak, prostě bude naprd. A... Tak třeba u ženských barva, že? To jsem vždycky přijde nějaká ženská a řekne, já běhám tak 50 trail, 30 do hor a 20 jako asfalt. A růžový. Chtěla bych takovej drop a tak dál. A ty ukážeš tři boty a ona stejně skončí... A co tuhle? Ona stejně jde a skončí u té černé, protože ona chtěla černý, jo, že? Jo, jo, takže jo. Nakonec si koupí úplně botu, která jako neodpovídá tomu, co chtěla, to ale barvou. To je klasika, no, ale víš, jak se to říká, není důležitý vyhrát, ale dobře to vypadá. A taky se teda jako říká, že barva neběhá. Se mi nedaří ani jedno tady. Mm-hmm. Dobře, no, takže... Je to dobrá, blbá bota, prostě to je vždycky na tom konkrétním člověku a jeho osobních požadavcích. A de facto v rámci těch kvalitnějších bot výjimečně se dneska stane, že existuje nějaká jako fakt blbá bota, která se nepojede. Občas někdo zaperlí. Jako nějaký mohli bychom vyhlásit jako nejhorší botu roku. To nikdo neudělal. To je jako challenge, jenomže ty nechceš ty značky nasrat, protože ty potřebuješ s nimi nějak spolupracovat, že jo? Jasný. Že to jsou ty věci, které to je třeba, já jsem měl vždycky obrovský štěstí v tom, že v těch velkých kvantách recenzí jsem ve většině případů měl možnost si jako říct, co chci psát recenzi. Mm-hmm. Tím pádem už tak nějak předem tušíš, že to bude dobrý, protože už o tom něco málo víš. A nejhůř se vždycky psalo to, co mě jako přišlo, že ha, tady máš botu, potřebujeme na to recenzi. Dvakrát se teda stalo, že ty recenze nakonec nevyšly, protože, jak říkám, jako nemám problém s tím napsat, že je něco dobrý, i když s tím nemám nic společného obchodně, a zase naopak nemám problém s tím napsat, že je něco blbý, bez ohledu na jakoby konsekvence. A jednou teda jsem psal recenzi na boty z Dekáče, to už je dávno, od té doby se taky hodně posunulo, takže dneska to není úplně relevantní, nicméně tehdy ten model, já jsem to nenapsal úplně blbě. Takže dneska jsou ještě horší, než byly tenkrát. Člověče, jako teďka nemám úplně zkušenost, myslím, že se taky posunuli. Ona obecně ten vývoj jako šel nahoru, byť furt jsem vůči ním trošku skeptický, ale teďka to třeba nemám úplně tak nastudovaný, že si to nechci troufnout nějak extra hodnotit. Za mě osobně bych šel jako do něčeho jiného, ale proti gustu. Dobrý. Nicméně tehda jsem psal a fakt jsem si to jako vzal k srdci a tu botu jsem oběhal, pak jsem ji rozřezal a rozpitval jsem ji. Musím se přiznat, že jsem jako fakt ji neodpustil nic. Jo? To, co některým botám prostě odpustíš nebo v té recenzi tak nějak jako přejdeš, tak tady jsem si řekl tak prostě vezmem to úplně jako totál. A samozřejmě ani bych ani nemusel, abych tam našel jako pár věcí, které prostě mají k ideálu daleko. Samozřejmě pořád tam byla ta informace, že jako price point super, ale jo, že jedna z věcí byla třeba životnost té boty, že já po 60 km jsem cítil jako markantní vyšlapání v té botě, což je asi trochu blbý a to byla právě jedna z věcí a tak dál. No tak to nakonec nevyšlo. Protože tu botu jsme dostali do Idnesu jakoby z Dekáče, tak jim se samozřejmě pak ta recenze nelíbila. To bylo pak, myslím, to bylo ještě dobrý, protože to dali vědět jako dopředu. A pak jsem psal jednou recenzi na nějaký Samsungy. To byla jedna z prvních jejich generací smartwatchů. Galaxy Watch se to tuším jmenovalo, nebo něco takovýho. To bylo hrozný. Jsem s tím běžel, na 9 kilometrech mi to změřilo asi 13, s tím, že tempo lítalo od tak 1,5 minuty na kilák po asi 25. Tepovka měřila co 30 vteřin, pak měřila 300, pak měřila 30 a tak to tak různě lítalo, takže fakt jsem jako doběhl a byl jsem hrozně nasraný. Ale říkal jsem si, dám tomu ještě šanci, že jsem s ním pak ještě dvakrát, bylo to to samý v bledně modrým. Ta trasa, co běhám vždycky, všechno prostě na druhé straně, jsem měl ještě normální hodinky, takže jako abych měl fakt jistotu, že to nebyl jenom nějaký blbej den. Ale to vyšlo někde, ne?
Vyšlo to. Pátek ráno to vyšlo a odpoledne už tam nebylo, protože já jsem to poslal třeba standardně, tehdy jsem posílal články týden předem, než to mělo jít, nebo prostě pár dnů předem, já se na to hrozně chvátalo, že se potřeboval stihnout nějaký termín uvedení na trh nebo něco takového. Tam to poslali děcka někomu ze Samsungu, asi z marketingu, nebo nevím, ten doví, jestli to četl, nebo jo, OK, vyšlo to. A pak si to přečetl někdo zodpovědný. Takže to vyšlo standardně v pátek, byl přednastavený, že články vycházely na dnesu, tuším, v 8 nebo 9 ráno. Mm-hmm. A odpoledne už tam nebylo. Takže během dopoledne si to ke kafičku někdo přečet, asi mu chudákovi zaskočilo. Zase jsem tam jako, snažil jsem se být hodnej, takže takový ty chytrý funkce propojení jako s Androidem, to fakt jako šlapalo moc pěkně, ale ty sportovní funkce jsem nemohl jinak, než to totálně prostě zhodit, protože to bylo jako, to kdybys běžel podle stopek, tak budeš mít lepší údaje. A to teda jako vyšlo a pak to šlo do háje. No. Takže ty věci, které jako jsou takhle tlačené, že tohle potřebujeme recenzi a to, tak to občas je to v pohodě, ale může se stát, že to jako dopadne. O tom tady mluvil ten Michal Novák v tom minulém podcastu a ten právě na něm se mi líbí to, že on jde a ty hodinky si koupí. On vždycky někde koupí na Amazonu, pak zase prodá a on opravdu napíše to, co si o nich myslí. Což je jako... Jeho to baví, že tak. Se v tom vrtat. A ono podobným principem funguje, že třeba DC Remaker, který vlastně dostane tu testovací jednotku, pak ji pošle zpátky, pak si je jde koupit, protože on standardně dostává dávno před uvedením na trh, takže koupit by si je nemohla, aby měl včas ty informace, držel si ten kredit, který má. Jasně. U těch bot já tohle teda nedělám, ale mně je to takový, že já k těch bot mám prostě obrovský kvanta, jak jsem říkal, de facto neomezený přístup jako k footwearu, tak to, že dostanu boty, pro mě není moc jako, že bych z toho byl nějaký paf, nebo jestli, že by si měl... Zrovna neměl v čem běhat. Že bych měl jako radost, protože tohle vidíš hrozně moc, když ty boty dostane někdo, kdo na ty recenze není úplně zvyklý, nebo to dělá nárazově, tak velmi, ne, čest výjimkám, ale velmi často je z toho hrozně jako cítit to nadšení. Mm-hmm. Úplně, že jo, ty vole, testuju botu, je to pecka. Jo, a hrozně je to z toho cítit a je tím celá ta recenze hodně zabarvená. Jo, tak já už jsem v tomhle dost jako otupělý. Ty boty teda si nekupuju, ale na druhou stranu ty boty, co mi projdou rukama, tak ve většině případů rozdám zadarmo dál. Že já sám si nechávám těch pár párů, který mě baví, který točím, co se vždycky tak jako posouvá sezónu za sezónou, jak se objevují nové a nové věci. A historicky to bylo, já teď nechci kecat, ale určitě stovka už to bylo dávno, nevím, kolik je to dneska těch bot a drtivá většina prostě se rozdá dětskám, že jak má malou nohu osmičku, což je výhoda, protože je to sample, vzorková velikost, takže spousta značek je ráda, že jako do té recenze pošlou vzorek, si ho odepíšou a nemusí do toho investovat ani korunu. A dostanu se i jako k testování třeba předprodukčních věcí a podobně, protože v tyhle ty velikosti se ty boty jakoby prototypujou. A většina těch bot pak jde jako do světa tím, že ta osmička u chlapů není úplně, není to raritní, ale prostě myslím si, že častěji to jde buď jako dětskám, dorostlejším nebo holkám, jsem tam chlapy a za to nic nechci, naopak spíše pak jenom nutím, nějak to nekontroluji, nevymáhám, ale za dobrovolný nějaký charitativní příspěvek, ať si vyberou zvířátka, dětičky, planetu, to je mně celku jedno a nakolik si tu botu cenějí, tak ať pak pošlou cash někomu, kdo si to zaslouží. Jako mě občas někdo napíše, že jako furt něco chválím. A to je přesně ono, když si vybíráš ty věci, které tě baví. No tak... přesně, ale ty jdeš a prostě zkoušíš ty boty a vybereš si něco, co jako se ti líbí. Nebudeš psát jako dobrovolně. Mě nikdo taky ze mnou někdo nepřijde a neřekne, tady jsou boty, napiš o nich něco, to by mě ani jako nebavilo. Že? No, jako... A ani mě to neživí prostě a nebaví. Já prostě občas je to fajn, že třeba některé věci tě minou nebo tak se ti dostane do ruky. To, co bys normálně jako nevzal, tak si třeba aspoň ujasní, že opravdu tohle není ten směr, který bys chtěl razit. Na druhou stranu pak je člověk jako rád, že si to ujasní a tady je hrozně důležité oprostit se od nějakého jako svých preferencí. To bylo hrozně důležité naučit se to na kráně, protože když měl prodávat jenom boty, které vyhovují mě, tak v životě nic neprodám. Jednak jsem dost jako atypický běžec s nějakýma požadavkama, ale to, co je nejprodávanější, tak je úplně jiný typ bot, takže to, co mě vyhovuje, tak je vlastně úplně relevantní a i při té recenzi se snažíš nějakým způsobem jakoby koukat na tu botu objektivně a hledat její přednosti tam, kam patří, i když ty to de facto vlastně moc. Tak ty tam vlastně zhrneš nějaký specifikace té boty a neříkáš, jestli je dobrá nebo špatná, prostě pro frantovou máčku, že jo? Tak. Měl bych snažit to napsat tak, aby to ten člověk si z toho vytáhl, jestli pro něj opravdu to má nebo nemá smysl. Dobře. Drop. Co drop?
Všichni řeší drop, nebo spousta lidí řeší drop. No, já si začínám trošku myslet, že je to taková nějaká naše bublina, jak se pohybujeme tady v té branži. A že jako naštěstí třeba těch lidí, který ten drop řeší, není až tolik. Samozřejmě s tím setkávám jako dnes a denně. Drop na jednu stranu je hrozně důležitý prvek, který vnesl do těch běžických bot jako hroznou diverzitu nebo rozhýbal ten vývoj. Přišlo to vlastně s celým tím minimalistickým hnutím a Innovate byla jedna z prvních značek, která to začala nějak označovat a vůbec s tím pracovat sofistikovaně napříč tou produktovou linií. Dneska už je to naprostý standard a de facto nenadej značku, která by neuváděla drop svých bot. A je to pravda? Ty hodnoty? Já si vždycky říkám, měřil to někdo? Víš, oni napíšou, má to drop 5, jako, má to fakt drop 5? Hele, plus minus si myslím. Jo. Plus minus 5. Mělo by mít, protože ty formy jsou lisované jako přesně, tak by neměl být problém to určit, co mně přijde jako total psycho, takže třeba některé značky udávají drop 4,5 mm. Jako půl milimetru. Mm-hmm. Tohle... 4,5 mm. Co si myslím, že spoustu lidí to hrotí prostě zbytečně moc. Mm-hmm. Kdybys tady těm lidem zavázal oči, obul jim botu a neřek jim, jaký tam budou, tak jasně, jsou modely, typicky takový ty old school stavěný silničky, klasicky třeba Mizuna, některý původní modely od Essexu, některý Adidasky, který mají ten sklon fakt brutální, nějakých třeba 12 mm a je to tam hrozně poznat, že ono nejde ani tak, nebo jde samozřejmě o ten rozdíl, ale i o to, jak je to skloněný, jako jak rychle, jak je to postavené, jak je tam jakoby ten podpatek, anebo jestli to jde plynule, to samo o sobě hraje hrozně důležitou roli v subjektivním vnímání toho dropu. Dneska do toho hodně mluví ten rocker, vlastně zakřivení té podešvy, to s čím přišla poprvé Hoka, dneska zase je to standard u většiny značek, zvlášť u bot s vyšším tlumením, kdy máš jakoby větší kolíbku a těch prvků, který do toho mluví, je jako velká spousta. A máš tady ty jakoby odskový boty, kde to fakt poznáš, že pod tou patou je toho hodně, ale jestli máš 4 mm nebo 6 mm, to si myslím, že 99% lidem může být úplně šumák. Obecně platí, že čím nižší drop, tím jakoby lepší vnímavost té boty a přirozenější krok, na druhou stranu zase víc přetěžuješ achilovku a lítka, takže za mě osobně je zlatý střed někde těch 4-6 mm, kdy furt nemáš jako zbytečně vysoký ten podpatek a zároveň je tam nějaká jakoby šetrná brzda pro tu achilovku, která ti zabrání tomu absolutnímu prošlapávání, což pak i třeba u těch hodně tlumených bot na zero dropu, což je vlastně de facto jenom ultra, pak hrozí i nějakým negativ dropem, když si tu patu trošku vyšlapeš, což už není úplně nic moc. Nicméně drop, myslím si, že ve většině případů je jako že se to moc řeší. Mm-hmm. Že kdyby se to řešilo méně, tak by bylo jako na světě méně problémů. Že je to trošičku virtuální záležitost v dnešní době. Hodně se ten trh změnil, ty boty mnohem víc korespondují s nějakou přirozenou mechanikou. I u takových těch jako ortodoxních značek vnímáš výrazný posun k větší flexibilitě přirozenému chování toho chodidla a ten drop nějakou roli ti tam hraje, ale i tím, jak dneska v podstatě můžeš mít extrémně tlumenou botu s nulovým dropem anebo extrémně tvrdou botu s vysokým dropem, tak jako stejně je to vždycky o nějaký kombinaci těch parametrů a osobně bych ten drop jako není, pro mě třeba to vůbec není důležitá věc při výběru boty. Mm-hmm. Takže dalo by se říct, že čím menší drop, tím vyšší cit pro tu podložku? Nebo při dopadu? Tím spíš cit pro techniku, protože jakoby tam nemáš materiál, který by ti překážel pod tou patou, aby stihl došlápnout na ten střed na špičku chodidla, ale můžeš mít Olympusy od Altry, což je bota s nulovým dropem, ale 3,5 centiáku tlumení nebo něco takového. Aha, tam žádný cit pro podložku nemáš, i když je tam nulový drop. Jo? Takže mnohem vyšší cit pro podložku budeš mít v třeba těch rejsových Mizunách, který mají centiák tlumení, ale 10 mm drop. Jo? Takže je to prostě o kombinaci těch parametrů a drop jako takovej sám nic vlastně moc zásadního neřeší. A určitě neplatí, že v botách s vysokým dropem se nedá běhat přes jako technicky správně. Tam stačí prostě to ohnout trošičku náklonem, respektive pohybem kotníků. A já jsem toho živoucím důkazem, že i v botách s centimetrovým dropem absolutně není problém dopadat jako do špiček. Stačí prostě upravit třeba kadenci a dopad a jedeš a vůbec jako drop tě v tom nemusí brzdit. Jako já znám třeba lidi, kteří před x lety řešili
nulovej drop, minimalistický boty, prostě všude říkali, jo, to má drop 4, to já už nemůžu o to. A dneska běhají v hokách, tyjo, který prostě... Ale to je přirozené. Je to podle mě o tom marketingu hodně. Je to, ale... hele, ta myšlenka celá jako barefootu, přirozeného běhání, jo, Bortura nejfatálnější knížka, která kdy jako v běžeckém světě vyšla, tam má na svědomí tolik zranění, tolik nesmyslu, tolik mýtů, jo, to prostě by měli rituálně spálit, to je, je to totiž hrozně dobře napsaná americká pohádka plná bludů. Jo. Čte se to hrozně dobře, jsou tam střípky, které jako ano, odpovídají tomu, jak to zhruba tak je. Největší průšvih je v tom, že tu knížku jakoby revidoval nebo stojí na antropologických poznacích a ne biomechanických. Takže je to celý prostě jako nějaký idealistický svět, který ale s realitou běžného dne nemá vůbec nic společného. Jo, a celý je to jako fakt... No takže, ale spoustu lidí se v tom zhlídlo, byli z toho hrozně nadšení, jenomže kolik znáš dneska lidí, kteří by běhali jako v minimalistických botách? Jednoho. No. Okta tam, můj kámoš. No. A běhá taky jenom v nich, nebo to střídá? Hele, ten běhá v lunách, no. V sandálech. A teďka, ty, začal běhat tamhle v těch? No, v těch nebo v těch? V těch vlevo. No. V tomhle? No. To si teďka pochvaluje. A jinak hodně běhá ještě... Tera Ultra G270 pro ty, kdo nekoukáte na YouTube. Tak, ano. A ještě hodně běhá v... Tyjo, jak se to jmenujou? Ty minimalistický boty, nebo ty... Vivo? Ne, ty druhý. Joe Nimble. Ježiš. Joe Nimble běhá hodně. No. No, ale ten šel třeba B7 v sandálech. Limone Sky Race šel celý v sandále. Ale ono se to dá, ale za jakou cenu? Tyjo, on má na chodidle má něco jako já bicák. No. Takový obrovský sval. A to je jediný člověk, kde můžu opravdu říct, že mu to vyhovuje. Ale jako může být. Ono a to... pak ještě můj kámoš Arnulfo, že jo? Ale to je jako jiný. Ono to principiálně zní hrozně dobře, ale realita je taková, že prostě 99% lidí není schopná tohleto zvládnout. Ten proces. Celých 9. 99,9. Jo, to bylo krásně vidět, že lidi se zbláznili, začali prostě kupovat minimalistické boty, třeba ty MT10 od New Balance, který jsi chtěl ty, chtěl jsem je já. Ne, já jsem je nechtěl, já jsem se jim přišel zeptat a ty jsi mě hnedka zjebal. No vidíš, ale zafungovalo to. Jo. No a v momentě, kdy v tomhle běháš, tak prostě je otázka času, než si někde něco zrakvíš, protože ta bota ti neodpustí nic a to nic znamená buď chyba v technice a ruku na srdce, kdo běhá jako fakt dobře, to si v Čechách naprostý minimum lidí, kdo můžou říct, že mají jako špičkovou techniku, ale ono to není jenom o té technice, ono je to i o vedení tréninku, protože to stačí, abys v této botě šel běhat unavený a jsi v háji, protože ta bota ti prostě nic neopustí. A zase, je to o tom jako zvolit nějakou rozumnou míru tlumení. Neříkám, že automaticky bys měl brát ty nejvíc tlumené boty, co na trhu jsou, ale měl bys jakoby nastavit tu míru tlumení tak, aby byla schopná kompenzovat ty chyby, které děláš. Aby to zase vyhovalo tobě. Tak. A když vážíš prostě metrák, běháš nárazově a víš, že to tělo nemáš nic moc stavu, o technice není řeč, no tak samozřejmě bys měl jít směrem takovým, aby ta bota toho řešila spíš víc než míň. Když vážíš kilo 60, techniku máš dobrou nebo jakž tak, běháš pravidelně, nějak se o sebe staráš, tak samozřejmě logicky si můžeš jako užít lehčí, dynamičtější, agilnější botu, kde toho tlumení třeba nebude tolik a budeš s tím úplně happy. Jo, a tak dále. Teď jsem si ještě vzpomněl, já jsem si jednou na AliExpressu jen tak pro zajímavost objednal Salomon S-Lab Sense 3, nebo co to bylo? Tam měli, že? No. To stály asi 350 korun na naše. A přišli a vypadali úplně stejně, prostě vevnitř ten šéf, úplně stejně, jedna ku jedné, ale měli opačný drop. Já jsem v nich běžel a to bylo normálně cítit, jak běžíš do kopce. A pak jsme někde s Robertem Krupičkou asi u pátého piva jsme vymýšleli, že uděláme startup seběhový buty, že budou mít opačný drop a že napíšeme příběh, jak Indiani z Bukové hory běhají prostě seběhy v seběhových botech. A takhle vznikla hoka. Dropem. To byl první prototyp byl, že to měla být seběhová bota, že nahoru vyběhneš nějaký tenký šlupce, prostě 200 gramů botě, že nahoru je ti to jedno, tam stačí, aby prostě tam nepotřebuješ tlumení, stačil by nějaký lehký vzorek. Nejenom, že z kopce, v takový tenký šlupce si prostě nemůžeš dovolit to tam pouštět po těch šutrech, musíš si ten krok hrozně hlídat, že to měla být úplně prvotní myšlenka prototypu byla, že by měl nějaký jako ultralight pěnový návlek, který bys měl vzadu ve vestičce, ten bys vytáhl, nacvak bys ho jak mačky na tu botu a v tom valil dolů. Ale už takže jsme nebyli zase tak mimo. Až po tom prvním prototypu se zjistilo, že je to jako nesmysl a že je mnohem jako lepší udělat tu botu jako takovou kompletní s tím svrškem a takhle vznikla hoka. Takže my jsme s Robertem přišli o obrovský balík peněz. Ty vole.
S tím pak jel do Ameriky, tak... S kámošem, co je mimochodem majitel značky Senzor a tak dál, tak jsme kdysi vymysleli heuréku. Když začínal internet a on vybavoval barák, tak my jsme začali vymýšlet něco takového, porovnávač. Prostě on říkal, ty vole, já potřebuji ledničku, já potřebuji tamhle to. To nikde není, nejlepší by byl nějaký porovnávač. A teďka jsme to u piva vymýšleli, že by tam byly ceny, ty obchody, platili by za to, že to tam je, ne? A pak jsme měli jsme kámoši, co dělal v Seznamu. Tak jsme se optali, kolik by stál server jako hosting na to, že na něco takového. My jsme v té době už teda provozovali e-shop dokonce, jo? Jeden podle mě z prvních tady na Senzor. A on říkal, jaký hrozný balík, ty vole, jenom za web hosting. V té době, že jo, to bylo úplně úle. Tak jsme říkali, jo, sedem na to. Pak když přišla heuréka a zbožíce a Google nákupy, ty vole, tak jsem si rval vlasy. No, takže jsem tak přišel o další skvělý startup. No. A teďka musíš dělat tady podcasty. A příště, no. OK. V rychlosti projedem ještě problémy s botama. Mám odřenou patu. Jakože vydřenou tu vydřený polstrování. No. Nebo chodidlo. No, obojí. Obojí. No ono to spolu jako souvisí, že jo. Jedno jako druhý je vlivem nějakého mechanického poškození. Tak víme, teďka ještě, sorry, já tě do toho skočím. Ještě z posledního lisovorského ultratrailu víme, že se to děje, když si člověk neutáhne boty. Logicky. Najděte si Dominika Skokana na trailrunu. No, co Dominika Skokana, ale v první desítce to prý mělo snad 6 borců. Fakt? Všichni měli totálně rozčkovaný chodidlo. No, kombinace. Buď byla nějaká debilní vlhkost a vedro a tak. Uh-huh. Asi v kombinaci, že spoustu lidí běželo třeba v nových těch labovkách, jak se to jmenuje, ty šedivý. Ty pulzary? Pulzary. Franjo prý v pulzarech to stejné jak Dominik. Jo, ty jsou skvělý, ale ty pulzary. A tak prostě třeba neskušenost s novou botou, nedotažení u Dominika nebo tak. A plus možná nějaká vlhkost vedro, ale hlavně prostě brutální seběhy v rychlém tempu, že to se všechno stalo na té krátké trati. Uh-huh. A když bombíš seběh 2,50 na kilák v šutrech, tak to chodidlo ti v tom jako lítá. Ale loni tam taky bombili, nikdo to neměl. Tak možná třeba fakt ta vlhkost, teplota nebo něco takového. No, Dominik, který je zvyklý na dlouhý tratě, tak je zvyklý ty nohy mít prostě v tom na volno, protože to tempo logicky není tak vysoký. A měli všichni ty puchýře, Zuzka Oženová tuším taky, tam měla úplně slouplou a to měla ty slabovky Sensi, ve kterých běhá furt, nemá s tím problém. To je zajímavé. A těch lidí bylo fakt hodně. Nicméně, čím to vzniká? Že? Pohybem chodidla v té botě. A to stejný, takhle vzniká to vydření té paty. Takže tohle to většinou je věc, která jako na reklamačním neprojde, protože prostě to není vada toho, té boty. Ono jako sama od sebe se nerozpadne. Že? To se rozpadne tím, že to tam brousíš tou achilovkou. Někdy je to ostruhou, někdy je to, že si prostě nesedne tvar boty s tou achilovkou, no, s tou patou. Ostruhou, jo. No, když máš jako ostruhu, no, že jo, na té patě, tak ti to tam může jako vybrousit, no. Fakt? Když máš větší tu ostruhu, proč ne? Každopádně, jako, když nechceš, aby jsi to dělal, ono to souvisí s tím, že pak míváš i ty puchýře a tak, tak fakt jako dovazovat klidně do toho posledního očka a vybírat botu tak, aby při zkoušení se ti ta pata v tom ani nehla. To je vždycky nejdůležitější. Pata se prostě nesmí zouvat, plus trošičku místa před prsty, aby ti zase nečernaly nehty. A s tím souvisí pak i jakoby, že spousta lidí má zkrácený šlachy na chodidla, při každém kroku zatnou a zvedají palec a vydřou díru do svršku nad palcem. Jasný, to tady mám taky. No, to je prostě věc, ale která... Ale já mám taky za sebou třeba x desítek párů bot a stalo se mi to u jedněch tady to, u adidasek. Oba. Jsem měl během 14 dnů díry. Ale může být nižší ten svršek, anebo můžeš být zvyklý, většinu bot máš, předpokládám, trailovky. A trailovky mají, že jo, tu obsázku vytaženou trošičku víc nahoru. A když víš, že se ti to děje, pravděpodobně to jako ve většině případů to není ojedinělá záležitost, spíš se to děje opakovaně, tak prostě vybírat boty takový, aby ten gumovej chránič nad tím palcem byl. A tohle byly normálně silniční tenisky do města. Já jsem měl na chození. Já jsem v nich ani jednou neběžel. A během 14 dnů jsem měl na špičkách takhle. Těžko říct, no, ale to prostě tím, že zvedáš ten palec. Jo? Ta bota sama od sebe se ti tam jako neprodře. A je fakt, že sem občas někdo přijde, teda, když se vrátím k té patě a má totálně rozročkovaný paty v těch botách. Ta zadní část když se boty... největší pecka, když ti to takhle někdo donese na reklamaci a jsou normálně zasukovaný, zavázaný na dvakrát kaničky. A je jasný, že je sundává. No, jo, takže když jako sundáváš boty bez rozvázání a obouváš to stejný, no tak jako co čekáš, že? To se stává hrozně, to je hrozně fakt jako komická situace, kdy ti někdo donese na reklamaci prostě zasukovaný boty, zavázaný, takže je jasný, že z nich vylezl jenom tak a jako reklamuje vydřenou patu, no tak. Okay. Občas neškodí zastavit se, zamyslet se nad důsledky svých činů.
No a další problémy s botama jsme vlastně asi prošli. Mám díru na špici, jasný. Mám díry v přední části na boku, to jsme říkali, že to je... S tou šířkou, široká, některé boty na to trpí víc. Široký některý. Chodidlo, úzká bota. Občas mají lidi problém, že mají to chodidlo tak široký, že neexistuje na trhu dost široká bota. Prostě jsou lidi, kteří se s tím musí smířit a vybírat třeba botu tak, aby tam měla ty výstuhy řešený, nebo obecně v tomhle tom jsou nejlepší pletený svršky. Buď máš klasickou tkaninu nebo pleteninu a ty, tam je problém v tom, že to praská. Ne, že bys to prodřelo, ale že to praskne. A ta pletenina, co tomu vždycky říkali svetr, tak prostě vytváří měkký ohyby. Je ohybná, jestli. A nepraská. Takže obecně pletený svršky bot v tomhletom standardně, neříkám jako ve 100% případů, ale standardně vydrží mnohem víc než ty tkaniny. Hele, já mám Sense Pro Max Salomon, což jsou takový nějaký jako relativně levný boty a ty jsou právě pletený. V těch mám snad 1500 kiláků a ty furt vypadá jak nový, no. Ty pletení fakt v tomhletom jsou poměrně jistota. Bohužel v trailu se to moc nepoužívá, protože obvykle, buď je to, aby to bylo odolný, tak je to těžký, anebo když je to dost lehký, tak to zase nevydrží. A blbě se na to dávají ty TPUčkový výstuhy, který každá bota trailová prostě potřebuje. Mimochodem, když jsme u těch širokých chodidel, tak my zde máme Mates Jor za nás běhá, za Runsport Team, a ten má teda, ten zatím rozsekal všechny boty. On ti to tady vlastně Jindra říkal předtím. A teď si pořídil ty napravo, ty... Trailfly Ultra. G300. A nic, to bota drží. Ale zase to souvisí s tím, co jsem říkal předtím, že tam dost jako intenzivní korelace mezi hmotností a životností ty boty. Prostě 300 gramů není rozhodně žádný pírečko. Je to poměrně robustní bota a s tím souvisí i celková životnost těch použitých materiálů. Tady prostě nešetří výstuhama, nešetří materiálem, negramaří se. A tím pádem se dá, není to úplně jako zase 100% pravidlo, ale dá se očekávat, že celkově životnost té boty bude vyšší. Tady samozřejmě hraje roli i dost výrazná šířka v té přední části, že ta bota tam není tak napínaná. No a to byl oslý můstek na závěr. Pojď představit tyhle dvě boty teda, když teď děláš v tom Innovatu. Když jsem teďka v Innovatu. No, začnu teda Ultra G270, což je vlastně nástupce teda Ultra 260. To byla první bota s grafénem, kterou Innovate udělal. Grafén, to je takový docela zajímavý materiál, ze který ti kluci v Manchesteru na univerzitě, kdo ho objevili, tak dostali Nobelovku. A zásadním způsobem se dneska používá napříč všema odvětvíma. Teď jsem dokonce zahlídl něco o nějakém elektromobilu z Číny, který používá grafénovou baterku, která vydrží vlastně bambilion kilometrů. 8 minut nabíjení a 1000 kilometrů. Výhoda grafénu mimo jiné v tom, že má vlastně extrémní vodivost, je asi 100x pevnější než ocel. Je to vlastně molekulární jednoatomový materiál, nebo materiál o tloušťce jednoho atomu, takže se dá ohýbat. A to je právě pro nás nejdůležitější. Nejsme první, kdo to s tou gumou používá. Poprvé se to dalo vidět u pneumatik na závodních autech, formulích. A třeba Vittoria italská z toho dělá i pláště na silniční horský kola, nevím, jestli ještě někdo jiný. A on je strašně drahý, že ten grafen. To asi taky, no, protože ty, abys ho získal, tak to není úplně sranda, že v podstatě se jako derivuje z grafitu, nebo ještě těch variant chemických možná je víc, nechci asi kecat, zase tak do toho nevidím. Nicméně je to poměrně jako složitý a i tehdy ty 260 měly docela zpoždění s tou výrobou, protože vlastně udělat ten proces tak, jak aby fungoval, tak to není úplně triviální. To si pamatuju, jak Martin Marek na nějaké prezentaci nám vysvětloval, že bude úplně pecka novinka grafen a na konci té prezentace on ty boty ani neukázal. Ne. Protože oni nebyli. No, Innovate tohle hodně chrání, protože samozřejmě je to patentovaná záležitost a oni dost intenzivně spolupracují s lidma právě z University of Manchester, protože tam je Institute of Graphene, takže v podstatě nejlepší místo pro práci tady s tím materiálem. No a 260 byly první boty, které měly právě grafenovou podešev. A tím, že tam byl grafén, tak jsme byli schopni použít úplně měkkou lezečkovou gumu, to, co dřív se jmenovalo jako sticky grip. To je to, co skvěle drží na mokru, na suchu, ve všem, ale na asfaltu prostě zatím zůstává černá čára, jak rychle se to brousí. Vždycky to je jak letní zimní pneumatiky, to prostě něco za něco. No a tím, že se do toho sticky gripu přimíchal grafén, dostaneme ten G-grip,
tak se zásadním způsobem změnil poměr mezi přilnavostí a životností ve prospěch jakoby právě té životnosti, aniž bychom kompromitovali tu přilnavost. Takže 260 byly první, byl to nějaký návrat ke kořenům značky, to znamená nulový drop, hodně kontaktní tlumení. No, průšvih byl v tom, že to tlumení bylo možná až moc kontaktní, že jsou lidi, kteří na tu botu nedají dopustit, nicméně pro běžného smrtelníka byla možná až moc tvrdá, až moc tuhá, fakt jenom, tyjo, teď nechci kecat, 9 mm tlumení, hodně tuhá pěna a i já sám jako jsem tu botu bral spíš na kratší vzdálenosti a nějak extrémně nenadchla. Ale ona byla jakoby na ultra, ne? No, jmenovala se teda Ultra, takže tak, no. Ty 270, které držím v ruce, tak jsou nástupce a je to úplně jako jiná liga, jiný vesmír. Je tam trošičku přepracovaná design typu rešve, takže maličko lepší grip právě díky lepší tvaru, že není to jenom o tom grafenu, musíš umět tu podešev taky správně natvarovat. Ale hlavně je tam v podstatě dvojnásek tlumení a je to mnohem pružnější, měkčí, takový modernější materiál. Přirovnal bych ho třeba k tomu, co dělá Boost Faridasu nebo Pavaran v Saucony a tak dál, tak dál. Prostě energičtější pěna s vysokou návratností plus ještě vnitřní TPUčková stelka, která zasposouvá tu pěnu trošku dál. A i když je tam nulový drop, tak tím, jak je ta bota krásně měkká, hodně flexibilní, tak ní de facto může běhat kdokoliv, cokoliv. Já když jsem měl poprvé na noze vzorek, běžel jsem v tom 16 kiláku poměrně svižně po asfaltu, čekal jsem, že dva dny nebudu chodit skrz ten nulový drop a nic, úplně v pohodě. Mm-hmm. Ondra Fejfar, to stejný borec, který jde prostě přes patu a nulový drop vůbec nevyhledává, tak díky té měkosti a flexibilitě tato bota mu jako hodně sedí a mě to právě hrozně připomíná charakterem ty Huaky, které jsem zmínil, ty bývalé silničky, dneska už se nevyrábí od Hoky. Měli taky 2 mm drop, hodně podobný tlumení, byť teda úplně hladký vzorek, tak ty jsem měl hrozně rád a tohle mě dost připomíná jenom s lepším, širším fitem, že tam ty byly úzký, jakými to prasklo. Mm-hmm. Že tohle bylo pro Inovej docela zásadní bota, kdy jsme se s tělou teda ultrou posunuli víc směrem k mainstreamu a jde se cestou toho vyššího tlumení, ale přitom je tam furt dost zajímavý kontakt s tím povrchem. Takže tohle by mohlo být takový jako univerzálky, to jsme vlastně říkali. Univerzální bota orientovaná do dynamiky, do rychlosti. Když chceš fakt spíš jako agilnější botu, baví tě prostě hrát si s tempem, pustit to tam do kopce z kopce, tak ty teda ultry za mě jako já de facto v něčem jiném teďka zneběhám. Teda ultra 270. Když jdu aspoň trochu terén, tak vždycky tohle. Uhum. No ale to na jaře šla druhá zásadní novinka, to byly Trailfly G300. Je to nějaká nástavba na ty Tetra Ultry, kdy poprvé byl grafen použitý nejen v té gumě, ale i v tlumicí pěně, což v praxi znamená, že ta pěna vydrží mnohem víc, jak jsme se bavili o té životnosti, tak je tam vždycky nějaký jako omezený počet toho stlačení, tak díky grafénu právě tady ten proces funguje delší dobu, než ve standardní pěně, která ten grafen neobsahuje, takže životnost se vždycky hodí. A druhá věc je, že je tam hodně zajímavá právě energetická návratnost. Že ta bota, i když je relativně mohutná, 300 gramů není úplně extra málo, tak spoustu lidí má hrozně rádo právě i na svižnější běhy, svižnější úseky, tím, že je tam mohutná vrstva tlumení, tak využiju naplno potenciál té energetické návratnosti. Klidně to s tím Dominikem Skokanem, to je hrozně zajímavé, že v tom běhá ty úseky. Dominik, který vždycky dával přednost, prostě Trajerok 270, takový ty tenký šlupky, tvrdý, tenký boty s nižším dropem, tak tuhle tu botu si docela dost oblíbil, teďka v ní poběží TDSko v Chamonix. A pro něj je to ideální bota i třeba na úseky do kopce, což mě docela překvapuje, protože on jinak běhá právě třeba v těch trailrokách nebo v těch ultrách, což jsou lehčí a takový jako kontaktnější boty, tak díky tomu reboundu z té pěny tohle to funguje docela zajímavě a do určitý míry to jako nuluje negativní efekt toho vyššího, té vyšší hmotnosti. A jo, zase standardně vysoký fit, ta bota je primárně doma na ultra. No, takže jedna věc je, že je tam grafen v tom tlumení, ale hlavně je to první jako echt tlumená bota od Innovate. Spoustu lidí Innovate má spojený jako s minimalismem, což nikdy nebyla úplně pravda, byť pár minimalistických modelů v nabídce bylo, ale vždycky to rozpětí bylo od jako dost tlumených až po skoro netlumený, ale průměrná míra tlumení vždycky byla spíš jako střední až nižší a tohle to je první bota přes 3 centiáky pěny v patě, fakt mohutná. A spousta lidí od toho čekala, že to bude nová Hoka, což vůbec není, protože charakter té boty je úplně jiný, jednak teda ta pružnost vytváří hodně jiný dojem, než taková ta mechová měkost, bořivost v té Hoce, to, co ti třeba jakoby oddělává ty přitahovače kyčlí, tak to v této botě nenajdeš. A na to, jak je mohutná, tak díky vlastně rozdělení v střední části,
to říká adapter flex, tam je takový mohutný zářez a celkově struktura té podešve, tak i když má ta bota přes 3 centiáky tlumení, tak je úžasně flexibilní, ohebná a má poměrně zajímavý cit pro terén, takže nechtěli jsme úplně jako znesvětit takovýto inovitácký DNA, kdy pro tenhle ten brand je prostě důležitý vnímat ten terén, vnímat to chodidlo, tak tohle je takový zajímavý hybrid mezi echt tlumenýma botama, to, co teďka frčí, a takovou tou inovitáckou klasikou, kdy opravdu ten cit pro ten povrch, pro propriocepce, vnímavost je na spíš vyšší úrovni ve srovnání s většinou konkurence. A pro ty teda, co se nedívají na YouTube, poslouchají, tak musím říct, že ta bota vypadá fakt jako vymakaně, taková takový kosmický design, to se mi hrozně líbí. V těch nových barách, jako jo, a s těma hexagonama teďka a můžeme něco pracuje. Říct do budoucna? Můžeme. Něco tajného. Na té grafénové platformě, to znamená s tou G-Fly penou grafénovou, bude celá řada novinek, budou tam nový silničky, což bude docela překvapení na příští rok o ty novitu. To za mě jako velká pecka, přece jenom poslední dobou i skrb Mimčo, tak trénuji spíš prostě po té silnici blízkou baráku a tohle bota mě hrozně baví právě kvůli týmu reboundu, že fakt hodně svižná a je to taková jako alternativa příjemněná změna k těm karbonovým závodkám, který jinak používám docela dost. Zebry. Taky. A bude tam na této platformě i nějaká gravelová bota právě v návaznosti na ten koncept Park Claw, to znamená G-Fly tlumení do té městské džungle, kdy jdeš prostě půl hoďky asfalt, půl hoďky nějaká parková šatovinová cesta, lehkej trail, hodně zajímavá bota, zase takový rezínový, takže příští rok tyhle ty dvě zásadní novinky jako budou určitě stát za to, ale těch věcí se chystá ještě mnohem víc, musím říct, že jako Innovate se teďka nadechuje k docela zajímavým věcem. Je to dost spojený s tím, že se vrátil do vedení firmy Vaynedy, vlastně i zakladatel, že mezi tím Innovate patřil ještě jiným institucím většinově, tak teďka Vayne zase majoritní vlastník a je to hrozně fajn mít jako v čele člověka, který sám stojí za vývojem, kecá ti do toho a je hrozně nadšený do těch produktů a během 2 let to, co on tam zase dokázal, že bylo období, kdy Innovate byl takový jako usedlejší a nikam to moc nesměřovalo. Tak ten drive, který se tam s Vejnem vrátil, tak musím jako zaklepat, že to je takže, na co se těšit. Takže to bude, jak když se Steve Jobs vrátil. No, jako i když Apple v té době umíral, jako když on se vrátil. Princip, no, musím říct, že jako Innovate ne, že by umíral, ale jako taky to nebylo úplně růžový, když se Vejn začal jako vracet zpátky. Takže svým způsobem v 100násobně menším měřítku, jako ano, no, ale když máš prostě charismatickou vůči osobnost, která rozumí tomu, co dělá, tak to té firmě může jedině prospět. A tím, že Innovate je poměrně malá firmička z Lake District, tak samozřejmě se to projeví ve všech těch procesech okamžitě. Ok. Tak jo, takže jestli nemáš ještě něco, co bys chtěl říct? Za mě asi všechno. Chraňte planetu nebo něco takového. Myslím, že na to už je pozdě. Já bych teda chtěl říct, že i potom že stejně jako po minulým podcastu s Michalem Novákem jsem jako zjistil, že vím, že nevím nic. Bylo to fakt skvělý, já jsem se na to těšil. Jsou to takový rozumy, který bych vždycky strašně rád těm lidem napsal, ale je to tak strašně složitý, že pak nakonec nenapíšu nic, takže od teďka budu dávat všude odkazy na tenhle podcast jenom a budu to mít vyřešený. A chtěl jsem říct, že teda ještě oceňuju to, že ty jsi vlastně spoustu věcí, které jsi tady teďka řekl, tak jsi řekl před natáčením tady toho podcastu tamhle klukům z Transportu, který jsi tady školil. A řekl jsi to jako dvakrát za sebou skvěle, tyjo, což nechápu. Že, léta praxe odříká. Že jsi to jako dokázal, tyjo, to byl to takový automat. No. Takže děkuju, že jsi přišel a to je celý. Tak dík, no. Makej, vole. Příště zas a ty taky. Čau. Chcete podpořit podcast Makej vole a projekt Trajeran.cz, tak poslouchejte dál. Všechny moje aktivity, které s vámi sdílím, mě stojí spoustu času a peněz. Proč to říkám? Jedna věc je zábava a druhá věc je ten čas a náklady na techniku, cestování a postprodukci. Když se to sečte, tak je to fakt ranec. A mě by hodně pomohlo, kdybyste mi na tyhle blbiny pár drobných přispěli. Pro tyhle účely jsem si zřídil profil na platformě Patreon, kde mi můžete prostřednictvím pravidelné měsíční platby přispívat 5 euro. Vše najdete na patreon.com/trajeran.cz. Trajeran.cz je dohromady. Pro vás drobný, pro mě větší motivace. Zábava prostě něco stojí a to platí jak pro mě, tak pro vás. Děkuju.